to je teda bezvědomí. Tak to od začátku. Nebo to necháš dojet a pak od začátku. No. To je přesně 8. Je přesně 20.00. To je neuvěřitelný, začínáme přesně. To se jinak dole, když máme představení, nestalo snad nikdy, abychom začali přesně. Tak tady se nám to podařilo. Dobrý večer, já vás všechny vítám. Jsem moc rád, že jsme se tu mohli sejít. Dneska už je to skoro zázrak. Skoro okolností teda bohužel dole na sále jsme dnes museli rušit představení. Tady jsme nemuseli, to je fajn. Jsem rád, že jste tady přišli i v takhle, jak by to řekl, nepohodlných podmínkách, kdy musíte být teda zakryti tím respirátory. My jsme čerstvě otestováni, jsme negativní, abyste neměli strach, že na vás něco prsknem. Dneska tedy navážeme na cyklus komédia a intermediální integrál. Jak jistě víte, nejedná se o divadlo, ale o takový pokus neformálním způsobem nahlédnout svět očima hosta, který dělá nějaký svůj obor, a vycházím z premisy, že všichni žijeme v jednom světě a i když máme úplně různé zkušenosti, tak je docela zajímavé je sdílet. A dnešní večer jsem pozval vlastně svého dlouholetého kolegu, známého kamaráda Jakuba Čecha. Jsem moc rád, že pozvání přijal, a dnešní večer bude takový rozkročen do dvou světů v mnoha ohledech, ať už přímo doslovně, anebo symbolicky, protože Jakub Čech je tedy, jak už jste se i přečetli a víte, vynikající zvukař, filmový zvukař, takže se budeme bavit o všem, co obnáší vytvoření zvukové stopy filmu, ale zároveň je i cestovatel chodec, bych řekl. Chodec spíš, ano. Chodec, ne cestovatel ve smyslu, že by obletěl všechny krajiny země, ale on je prochází přímo sám, takzvaně ultralight, všechno si nese na svých zádech. Takže v první část tohoto večera se budeme bavit spíše o tom zvukarském ohledu tvého zaměření a o tom, jak teda se tvoří zvuk ve filmu. Té druhé budeme víc testovat, samozřejmě ty dva světy se nějakým způsobem budou prolínat, takže budeme možná skákat tam a zpátky, aneb cestat tam a zase zpátky. Můžete se kdykoliv na cokoliv zeptat. Slyšíte mě takhle dobře? Nemusíme mít mikrofon před pusou, takže dobře, tak já už předám slovo Jakubovi. Jakube, vítám tě ještě jednou tady. Děkuji za pozvání. A ty už jsi vlastně zkušený přednášející, mimo jiné. No, ale já jsem to dneska nechtěl pojmout jako přednášku. No, taky to nebude přednáška. Počítám s tím, že si budeme povídat. No, já s tím taky počítám. A takže, jak jsem říkal, v první části večera se budeme bavit o tom zvukařském řemesle. Je to řemeslo nebo umění? No, mnozí z nás si rádi myslí, že je to umění, a lidi zvenku nám tvrdí, že to je technická složka. Já s oblibou právě říkám, že je to řemeslo, že se tam snoubějí oba tyhle přístupy, že člověk musí být technicky zdatný a zároveň musí být dostatečně citlivý a vnímavý a trošku rozumět třeba dramaturgii a musí umět s tím zvukem nakládat nejenom jako s technickou složkou, ale jako s dramaturgickým prvkem, který dotváří film, který vlastně je to zvuk, vypráví film stejně tak jako obraz. Film je audiovizuální tvorba, takže ten zvuk je prostě nejdělá. Ty jsi vystudoval FAMU zvuk a věděl jsi hned, ještě než ses na tu FAMU hlásil, že chceš být zvukař u filmu, nebo tě to tam tak nějak iracionálně přitáhlo? No, dostal jsi se k tomu? U toho zvuku většina zvukařů jsou vlastně neúspěšnými muzikanti. Existují výjimky, to jsou úspěšní muzikanti. Ale já jsem přesně v těch 17, 18, když jsem se rozhodoval, tak jsem hrál v několika kapelách a pak, když jsem
jako váhal jsem, jestli studovat konzervatoř nebo něco jiného, ale pak jsem si říkal, hele, FAMU vystudoval Stivín a Pavlíček a Merta a tak to určitě bude jako dobrá škola, u toho tu muziku budu moc dělat a ten film mě zajímal. A když jsem tam se hlásil, tak jsem vlastně vůbec neměl představu o tom, co filmový zvuk je, a měl jsem nějakou zkušenost se zvukařinou hudební, ale hned u přijímaček jsem zjistil, že to je úplně jiná disciplína. U prvních přijímaček jsem pohořel a pak rok jsem se tomu věnoval dálkově a hrozně jsem si ten svět zamiloval, přestože to je úplně jiná disciplína. Hmm. Já ještě střihnu, jestli bys mohl stručně jenom popsat, co vlastně za náma běží za fotografie, abyste věděli vlastně. Jo, to jsou fotky z různých natáčení, z různých filmů. Tak já vlastně jsem se k fotce dostal hrozně pozdě, až někdy před 5 lety, kdy bylo Ptáče točený. Před 4-5. Na Nabarveném ptáčeti, kdy já jsem tam vlastně měl strašně málo práce, protože v celém Nabarveném ptáčeti je asi 20 vět, mluví se tam celkově 7 minut, ještě vymyšleným jazykem, takže já jsem tam měl minimum práce. My jsme si tam vystačili s jedním mikrofonem, což většinou jich používáme 5 až 10 do každého záběru, a v podstatě jsem vždycky jenom vypínal, zapínal záznam, takže jsem se tam dost nudil a byl tam s náma Honza Dobrovský, skvělý fotograf, a tak mě hrozně bavilo mu koukat přes rameno a začít si hrát s foťákem taky, a zjistil jsem, že mě to hrozně baví, že to je zase něco novýho. Já vím, že to zní trošičku neskromně, ale v tu dobu jsem si myslel, že už o zvuku vím úplně všechno a že už se nemám co novýho naučit. Samozřejmě, že to není pravda, ale bavilo mě, že se učím zase nějakou novou disciplínu. Vtipný bylo, že jsem si říkal, jo, to jsou úplně jako nové věci, nové principy, ale pak jsem zjistil, že jsou to vlastně stejné principy, že pořád jde jenom o vyprávění příběhu, že ta dramaturgie tam funguje stejně, že člověk potřebuje nějaký leitmotiv a nějaký vedlejší motiv a tak dále. A že je to vlastně jedno, jestli člověk dělá filmový zvuk, fotku nebo maluje, ty principy jsou stejné. Takže to jsou tvoje fotografie? Jo. To vlastně takhle za náma poběží ta smyčka, abyste se nemuseli koukat pořád jenom na nás a měli jste estetický zážitek. My potom v určitou chvíli přeskočíme, že si pár fotek okomentujeme, aby jsme si víc přiblížili to, jak se ten zvuk dělá. Tak vrátíme se k té škole, jak ses tam teda dostal. A chci se zeptat, jestli ta zvukařina, ona má mnoho podob, že jo? Běžně si asi člověk představí toho člověka s tím takzvaným tágem, s tím mikrofonem nebo s jiným, pak zase někoho doma sluchátka na uších a něco dělat. Musel jsi projít všechny ty profese, nebo měl jsi jasno, co chceš, nebo jsi tak orientoval postupně? Já jsem naštěstí ještě z té generace, kdy člověk dělal úplně všechno. Kdy šel s tím filmem od úplného začátku a od nějakých příprav přes natáčení, přes střih až do finální míchačky. Dneska už se to bohužel, nebo asi bohu jedno, ale hodně diverzifikuje. Jsem příklad neslyšel, to je bohu jedno, to je super. Ale no nevím, proč by mu to mělo být líto. Ale že vlastně se ta práce tak komplikuje, že se to v jedné osobě nedá zvládnout. Nedají zvládnout všechny ty fáze. Že? Ta nejznámější, jak jsi říkal, je asi to opravdu jako být s tím mikrofonem na natáčení, ale to zrovna není ani tak jako práce zvukaře, to je práce mikrofonisty, což teda taky jsem si tím prošel, my jsme se vlastně poprvé potkali, dneska jsme si vzpomněli, že jsme se poprvé potkali na filmu Šeptej, kde já jsem mikrofonil, a je to teda těžká práce, protože kameraman ten se veze na vozejku, že jo? Ale mikrofonista ten běží s mikrofonem nad hlavou.
A ještě na ní zve zvukař, že se mu to klepe. A ještě pořád musí mířit hercům na pusu, takže se nemůže dívat před sebe. Občas balancuje tak jako na půl ve vzduchu. A je to těžký. Musíte, nebo ono to teda, jakkoliv to váží? Nebo ono to spíš páka? Je to páka, no vím si, že máš tak v průměru 3-metrový to tágol, no. Tu tyč, někdy 5-metrovou a na tom je 2-kilový mikrofon, nebo mikrofon s tím pinčucem, s tím cepelínem. No a takže je to náročný, hlavně se nesmíš klepat, musíš si hlídat, jak je světlo, aby člověk neházel stíny, aby se nenamučil, musí umět aby se nedostal do záběru. To občas v některých filmech i vidím, oni to někde zapomenou, že tam nejednou taky se tam občas se nám to stane. A samozřejmě musí znát text, že jo? Co mikrofonisti nenávidějí úplně ze všeho nejvíc je improvizace. A vidíš, to mi nenapadlo, že já bych si mohl, když zapomenu, zeptat vlastně toho mikrofonisty, jak je to dál? Že měl že by mi to jsem takové kolegyni, která s oblibou házela texty. Jo? No. A zatímco zvukář, ten si v klidu sedí za svým vozejčkem, vlastně taháme sebou takový malý studio na kolečkách, a opravdu je to čím dál tím náročnější nebo jako komplexnější, protože když já jsem začínal, tak to byl jeden kotoučový magnetofon, páskový jeden mikrofon a to bylo všechno, když to dneska se točí jako kolikrát už 20 stop je málo, jsou různý mikrofony s různýma směrovýma charakteristikama, většinou máš dva mikrofonisty, každý herec má svůj osobní miniaturní mikrofon a to se musí rovnou nějak pracovně smíchat, zároveň distribuovat, každý chce něco poslouchat, režisér, skriptka, producent. Co pouštíš do ucha režisérovi? No většinou režisér chce jenom porty, aby slyšel prostě čistý dialog. To zase záleží, to je režisér od režiséra, někdo chce mix i s tím prostorovým zvukem. A taky se říká, že mezi herci, že správný zvukař, když se netočí, tak zvuk vypíná, tak občas ho testujeme, teda, že třeba říkáme ten Jakub, to je ar svině, teda koukám, jestli reaguje nebo nereaguje. Ne, Jakub teda vypíná. Nebo je poker face. Je fakt, že po určitých zkušenostech jsem se naučil to vypínat, protože člověk občas vyslechne věci, které jako nechce vědět. No, popiš nám, teda, z čeho se skládá to pracoviště. No tak hlavní je rekordér s nějakým mixem. Tady zrovna je mix zastrčený, takže není vidět. Přijímače mikroportů, to jsou ty miniaturní mikrofony, potřebuje mít člověk nějaký odkuk, aby viděl, co zabírá kamera, texty před sebou, aby mohl sledovat, aby mohl míchat podle toho, plus nějaká distribuce signálu zase odposlechy pro mikrofony, s těmi často komunikujeme s těma mikrofonistama, že jim i během záběru říkám, jak je ten záběr široký, jestli můžou blíž nebo dál, nebo že něco slyším blbě, tak ať se natočí jiným směrem. No a to je asi základ. A to je normální na elektriku, že máš přivedený kabel nebo máš své baterie? No, my se snažíme být co nejvíc nezávislí, takže vlastně z 90% jedeme na baterky a jenom se čas od času dobíjíme. Dneska už se zase snažíme být úplně bezdrátový, protože dneska těch rušivých elementů na tom natáčení je strašná spousta. Chytali se brumy do kabelů, lidi se do toho motali. Dneska už často počítají s tím, že opravdu ty mikrofony s tím běhají, s těma tágama, takže vlastně všechno je bezdrátový. Já se ještě vrátím zase na tu školu, jako ve smyslu, když jsi to studoval, ten obor, tak vy jste třeba si i pouštěli filmy a zkoumali, jako tenhle film má dobrý zvuk, špatný zvuk, nebo jo, vnímáš ty jako divák film i z tohle hlediska, že jako zvukově, že se to povedlo, nebo je to odfláklý, nebo co to znamená studovat zvuk jako v tomhle smyslu?
Tak to je asi to nejzákladnější, že jo. Já jsem vlastně dlouho pak měl problém s tím se dívat na film a vnímat ho jako normální film, furt jsem jako hledal, jak je to udělaný, a je fakt, že dneska už si tohle z toho uvědomuju, jenom když je tam něco špatně. Jo, že pokud je ten film dobře, tak si toho zvuku nevšímám a vlastně... To znamená třeba špatně, jako že jsou tam špatný postsynchrony, že je tam moc ruchu na úkor dialogu, že to moc stáhne, je moc postavený na muzice. Těch jako věcí je spousta, ale znova říkám, jako bouchne mi to do uší, jenom když je to blbě, anebo si to všímám, když ten film je blbej. Jo? Když prostě mi netáhne příběh natolik, abych se soustředil na něj. Já s oblibou říkám věc, kterou nás učili už na škole, že zvuk ve filmu je jako chrámová hudba, která tě má vést k tomu sledovat to, co se odehrává na oltáři. A v momentě, kdy je něco špatně a ty se otočíš dozadu na kůr, aby se podíval, kdo to tam tak skvěle zpívá, nebo který paznek tam hraje tak blbě na varhany, tak je něco špatně, tak tě to odvádí od toho, co se děje před tebou. A to samý, tu samou funkci plní zvuk ve filmu, který tě má víc s tím příběhem, a když to nedělá, tak je to... Ty jsi říkal, skvěle zpívá, takže se může stát, že zvukař se tak předvádí zvukařsky, že je tak skvěle, až je to nesnesitelný. No, určitě, 100%. Jako, že tam dává zvuky... Že se snažíte, aby to bylo prostě... No. A ještě teda pojďme probrat teď tu otázku jako kontaktní zvuk a posynchrony, protože mě překvapilo, že v některých komediích, které se točily už vlastně za války, nebo jo, jako nebo dokonce předváleční filmy, se také točily kontaktně, dokonce ty dialogy měly uspůsobený tak, že věděli, že mají mikrofon tady pod stolem, tak vedli chvilku řeč, pak se odmlčili, šli ke květináči, tam byl další mikrofon, ale potom bylo velký období, teda mluvím o českém filmu, kde všechno bylo na posynchron a teď je vlastně víceméně všechno na ten kontakt, tak jaký jsou plusy, mínusy kontaktu a posynchronu nebo toho přístupu? Jo, já myslím, že to se netýká... Že to se netýká jenom českého filmu, tak ono to bylo daný technologicky. Jenom abych jsme vysvětlili pro ty, kteří nevědí, co je kontaktní zvuk, co jsou posynchrony. Kontaktní zvuk je to, co se nahraje opravdu při natáčení, reálně, a posynchronní zvuk je, že se to potom domlouvá znova, že se to přemlouvá. A zpočátku ty důvody, proč se to dělalo tak nebo tak, byly čistě technologický. Když se objevil zvukový film, tak se to neumělo dělat jinak. Ale problém byl, že v éře němýho filmu, ten film se nějak vyvíjel, od statických záběrů začala být kamera dynamická, začalo se hodně stříhat, Zigavertov házel kamerou do vzduchu a zaznamenával to. Jinže když přišel zvuk, tak se museli ty kamery, které byly hrozně hlučné, utlumit a stavili se do různých komor, do velkých boxů, a s tou kamerou už se nedalo hejbat. A najednou si ten film vlastně po té obrazové stránce strašně sedl na zade. A takže to, oni to jinak dělat neuměli. Než kontaktně. A když se potom objevila technologie, že se to dalo přemlouvat, no tak zase naopak všechno se točilo s pomocným zvukem a pak se to posynchronovalo a kamera se znova mohla brát do ruky a stavit na jízdy a tak dál. To se zlomilo zase někdy v 90. letech, kdy už se zdokonalila technika tak, že se dělaly tichý kamery a mohlo se znova točit s kontaktním zvukem. No a dneska se z 90% točí všechno kontaktem, protože je to samozřejmě věrohodnější. Ty, když jako herec běžíš v dešti a křičíš něco nešťastně, no tak to zvládneš na tom place líp, než když pak sedíš v teple ve studiu, máš tam jako čaj a snažíš se trefit na tu malou obrazovku nebo plátno sám sobě do pusy, ten výraz nikdy není stejný. No, jasně. Chce se někdo na něco zeptat už teď? Já bych se chtěl zeptat. Ano.
Teď poslední dobou vnímám u filmů, že není synchronní zvuk s tím obrazem. Je to chyba přenosu televizního signálu, anebo je to chyba při tom stříhání toho? Tak může být to obojí, jo. Ale myslím si, že pravděpodobně to, o čem mluvíte, je spíš technologická záležitost, že třeba dneska ty obrazovky mají určitý zpoždění, takže ten zvuk dorazí dřív, nebo naopak hrajete přes nějakou matici, která se s tím snaží, s tím zvukem něco udělat, rozkodovat ho do prostorového zvuku třeba, a tam vznikne zpoždění, takže když nemáte buď to vy doma dobře nastavenou televizi nebo v kině, když není ta projekce dobře nastavená, anebo když to nemají dobře na tom vysílacím řetězci, tak tam tohle to může nastat. Mně se tohle kdysi stalo, teda vyprávím, že jsem sledoval hokej, kanadský pohár, nebo co, už je to teda díl, jo, pravda, a ten zvuk šel jinudy než, než obraz z té Ameriky, a ten zvuk byl o kousíček dřív. A ten, já jsem nejdřív měl pocit, že ten komentátor je genius, jo, protože ve chvíli, kdy on vlastně ten hokejista teprve posílal ten punt a už hlásil, komu to nahrává, a stejně tak on se napřehal teďka a už gól, jo, a pak teprve bylo, pak to teda omluvili, že to byla tenhle ten způsob, no. No tak vrátíme se na ten plác vlastně, jo, teda tak plác na to místo, kde se to natáčí, ten kontaktní zvuk. Viděli jsme teda tvoje stanoviště, měli jsme tam mikrofonisty, je tam ještě někdo další, kdo je potřeba? Jo, tak já většinou pracuju, nebo většina z nás pracuje s dvouma asistentama, jednak velmi často potřebuješ dva mikrofony, ale pak jeden člověk se stará výlučně o ty mikroporty, ono taky není pro herce příjemný, když na ně šahá po každý jiný člověk a... Takže většinou, když my už připravujeme s mikrofonistou záběr, tak ten druhý asistent je někde v zázemí, stepuje před hereckým karavanem a čeká, kdy dostane tu svoji minutu, aby mohl ten mikroport schovat. To je asi, řekl bych, z toho placového řemesla jedna z nejtěžších věcí, ten mikrofon schovat tak, aby nebyl vidět, zároveň, aby to bylo dobře slyšet a zároveň, aby tam nebyly slyšet různý voděrky materiálu, aby to nešustilo. No, to jsem si několikrát, aby se vy strašně šustíte. Jako. No. A oni mají, tyhle asistenti nebo aktoři zvukaři, mají různý lepítka a takový malinký květinky. Dneska už je spousta je? Jako vychytávek. No, tam jde o to, že ten mikrofon člověk musí držet, pokud možno, dál od látky. Nebo od něčeho, čeho by se mohlo dotknout. Kdybych si tenhle ten mikrofon dal takhle a teď se hýbal, tak slyšíte, jak se to pohybuje po té látce. Takže jsou to různý takové jako kužílky nebo lepítka, které to zafixují naopak tak pevně, že se to ani nehne. Ale všechno záleží od toho, jaký je to kostým, jak když hraju v plavkách, tak to tam asi neschováme, nebo tadyhle v ponorce často nám hráli ve vodě, tak to taky nešlo. Ideální jsou na to třeba uniformy nebo historické kostýmy, i když taky na to bruku se mi stalo, že jsem někomu dával mikroport, a teď říkal jsem, jo, ty tady ještě nemáš vystřeženou dírku na to, aby jsme to protáhli, tak počkej, já se ho podržím a vystřihnu ti tam tu dírku. A ustřihl jsem si ten mikroport úplně jako u hlavičky, takže pak trvalo asi týden, než mi přijel novej z Prahy. No. Občas se stane taky, když si koupnete, takže herec by měl třeba takovýhle svetr, takže třeba to, jak to má takovou jako linku, drátku, že? No, nebo takový nebo taky bouličku, no. Tak to jsou ty schované mikroporty. Nebo musíme schovávat ty vysílačky, že jo, tak, aby byly vždycky z té strany, kde ten herec není, nebo schovat pod sukni, to je vždycky hodně těžký, aby ani ta anténa nekoukala. No. A tam jsou tak. I zvukařky, teda musí taky potřebovat. Jo, jo. Pak ještě je taková disciplína, která teď začíná být u některých těch kolegů populární, že si nechávají během záběru nahazovat text a tak pak musí být vybavený miniaturním sluchátkem, který je opravdu tak zapuštění v uchu, že není vidět ani, když je kamera z té strany a pak o 100 metrů dál je člověk, který
kouká na text a říká mu ten text dopředu a on je schopný třeba takhle 10 minut vyšvihnout monolog bez zaváhání, ale je to takovýhle podvod. Zažil jsem to, no, je to teda obtížný, ale jako myslím, jako za prvý hrát, takže někdo nahazuje a reagovat na to a obráceně zase ten, který nahazuje, no, jako je to, jsou to furt výjimeční věci. A mně se i stalo teda, že jsem takhle točil s jedním kolegem, nebudu ho jmenovat, to je nebudu. A když jsme skončila ta klapka, tak chvilku bylo ticho a on pak něco říkal, ale to nemůžeš takhle se mnou mluvit, musíš mi to říkat přesně. A já jsem říkal, co, promiň? A on, ne, já nemluvím s tebou, já mluvím, ne, Petře, prosím tě, říkej mi to jako pořádně, jako tak, no. Sadím se, že nevím, o kterém kolegovi mluvíš. Nevím, no, kolik za stolik není. Tady to možná mají taky, ne? Se chytají za uši. No, na co se to zaznamenává teďka ten zvuk? Dneska už je to všechno digitální záznam, takže jsou to nějaké karty, harddisky. Chcete se zeptat něco, co se týká vzniku zvuku na place, nebo pokročíme do studia? Mě by zajímaly ty trendy, jak chytáte vůči třeba zahraničí, nebo kde se dovídáte takový ty, třeba mě to napadlo teď při tom, jak si přichytáváte ty různý věci. Jestli si to mezi kolegama třeba jako předává, jestli tam existuje nějaká rivalita mezi vámi a vůbec jak to půjde třeba vůči zahraničí. Je to asi člověk po člověku. Já jsem se třeba za takový školení zaplatil, jo, že jsem byl u jednoho anglického kolegy, ale dneska na YouTube dneska už najdete úplně všechno, takže tam najdete i tyhle ty věci, ale samozřejmě, že každý z nás si hledá ty techniky i sám, má některý osvědčenější takže tak i tak. A i ty literatury je dneska už poměrně dost na tohle téma. No. Já bych ještě řekl vlastně jako jednu důležitou věc, že my primárně zaznamenáváme dialog, protože všechno ostatní se dá dodělat, nebo naopak, my se snažíme utlumit všechny ostatní elementy, kromě toho dialogu. Když má někdo klapavý podpatky, tak je podlepíme nebo pod ně dáme koberec, když někomu padají klíče mimo záběr, tak se snažíme, aby spadli do měkkýho a nezachřestili. A je to z toho důvodu, že když se do toho dialogu střihá, tak samozřejmě by skákaly i tyhle ty ruchy v některém záměru by byly hlasitější, jinde méně hlasitý, nebo by měly jiný dozvuk, nebo by skočily rytmicky. A tím, že my je odstraníme, tak pak si můžeme udělat, jak chceme v té zvukové postprodukci. Bych mohl popsat, jak se třeba táčí scéna na diskotéce, takový dialog, jak to probíhá, to je docela zajímavé. To je taky jako oblíbená disciplína, tak samozřejmě vy tam nemůžete mít tu hudbu, protože nikdy nevíte, jak ta hudba bude nasazená vůči tomu obrazu, takže se to dělá dvojím způsobem, buď to tak, jak jsem popisoval předtím, že mají ty naslouchátka a takže slyšej tu hudbu, tancují na ní, reagují na ní, nebo jsou to muzikanti. Teď zrovna nedávno jsem točil nějaký jako velký obraz, banket, kde hrál smyčcový kvarteto a do toho tam probíhalo mnoho dialogů. Tak ty muzikanti samozřejmě museli slyšet velmi přesně ten playback, podle kterého hráli, takže měli namydlený struny, aby nevydávali žádný zvuk a měli každý v uchu to naslouchátko a markírovali to na playback. Když se dělá nějaká davová scéna, nemůžete to rozdat samozřejmě 100 lidem, tak se to dělá buď to tak, že se pustí naplno playback před začátkem toho záběru nebo před začátkem dialogu. Těsně před začátkem dialogu se to stáhne, všichni okolo pořád dělají, jakože ta hudba hraje, skáčou do ticha a herci se v takhle tichým prostoru snaží mluvit takhle na hlas, protože vědí, že... To je strašně trapný. No a nebo pak ještě existuje takový trik, že třeba se vypnou jenom vejšky a středy a nechají se hrát basy, takže tam duní nějaký základ. Lidi do toho můžou v tom rytmu neustále tancovat a to se potom dá odříznout. No tím si vlastně nakous to téma ruchů, jako teda myslím ruchů, který nejsou vítaný. Protože zatím jsme mluvili o tom, že co se zaznamenává, teda tak je hlavně dialog. No ale jak se pracuje s tím třeba teď tady, kdyby se měli točit dialog, jestli to posloucháš, je tady něco takového? No tak, jo,
my slyšíme tu klimatizaci, slyšíme tu světla, tak kdybyste to točil film, tak vás tu všechny udusíme, protože tu klimatizaci já nechám vypnout, ale ty světla, ten brum už nedostaneme pryč, tak potom, co se nahraje obraz nebo záběr, tak se udělá úplný ticho a nahraje se takzvaný stát nebo anglický room tone. Je to zase pro případ, kdyby se vystřehl kousek našeho dialogu, nebo kdyby do toho režisér dal pokyn, tak a ten se vystřihnul, tak aby tam nevzniklo absolutní ticho, aby tam nevznikla díra, tak se musí natočit prostě ten podklad, který se potom podtáhne pod celou scénu. Což se natáčí vlastně, když se dokončí ta scéna, že jo, tak pak je všichni stichnou a natáčí se jenom ten stat. Jako. No a co takový letadla a sanitky a takovýhle? No tak to je problém, tak to se buď to zastaví záběr, nebo se to přizná. I zkrát se mi stalo, že prostě vybrali zrovna ten záběr, kde jela ta sanitka, ale pak se najednou v půlce přestřihlo na protipohled a ta sanitka tam samozřejmě zmizela a mi pak trvalo hodiny, než jsem našel nějakou podobnou sanitku, stejně znějící, abych mohl navázat i do dalšího záběru. Ano, jsou ruchy, dneska už ta technologie pokročila tak, že spousta věcí se dá technicky odpárat, odmazat, ale neplatí to všude a platí to zejména u nějakých statických ruchů, zase ty světla, třeba tady jsou na jednom tónu, tak to se odříznout dá, ale průlet letadla, který neustále mění svoji vejšku frekvenční, tak tam se to samozřejmě odmazat nedá. No, dost diváků si stěžuje na to, že herci mluví tak na půl huby, není jim pořádně rozumět kolikrát. Hlídáte takové věci, jako když herec šumluje nebo není slyšet? Ne? No, záleží na tom, jestli se do toho herci nebo režiséři nechají mluvit. Jo. Zase ještě před 20 lety bylo obvyklý, že se i šeptalo na hlas. Dneska je to snad rok od roku horší. Mám pocit, že spousta herců si myslí, že bez šeptání nedokáže vyjádřit emoci a jsou takový, kteří prošeptají celý film. No já jsem si toho všiml teda, že v tom americkém mainstreamu, že to je, že kolikrát to, i ty velký, ty sci-fi různý, že ty hlavní postavy, vždycky hlava přes celý plátno, oni mluví jako, no. Všechno je tak... Na dechu. No, teď se mi stalo, že jsme na něco koukali a měl jsem pocit, že ten herec takhle opravdu jako normálně mluví. Pak jsme si pustili film o filmu a on tam mluvil normálně plným hlasem. No, já teda bych byl rád, kdyby mi zvukař řekl, ale teď už to bylo fakt jako zašumlovaný, není ti rozumět, než abych pak se koukl na záběr. A... Jo, hele, říkáme to, ale tak samozřejmě záleží na tom, jaký máš, mám s tím hercem vztah a jestli si můžu vůbec jako dovolit mu to říct. Já bych správně podle nějaký etikety neměl na herce přímo vůbec mluvit a měl bych to vždycky říct režisérovi a ten režisér potom zváží, jestli to tomu herci řekne nebo neřekne. Jo. Já už to dneska většinou dělám tak, že za ním přijdu a řeknu, hele, tohle už bylo moc, můžu mu to říct? Jasně. A režisér usoudí, jestli ten herec to zvládne, anebo jestli ho to rozhodí, že pak by to jako nezahrál. Tak by neřekl nic, že jo? No, ty jsi takový režisér, jo? Tak mluvili jsme o tom řemesle, o tom sbírání toho zvuku. Tady vidíme fotografie z různých filmů, které točili různí režiséři, většinou asi režiséři, nebo si pracovali s režisérkami taky. Taky. Takže máš tu zkušenost. Tak v čem tkví ta spolupráce? Je to jiné, jako co režisér či režisérka? No, a v čem se to liší třeba zásadně? Nebo? To záleží na tom, co pro toho režiséra je důležitý a zároveň záleží na tom, jaká je to osobnost a jak moc si věří a jak moc věří lidem kolem sebe. Jsou lidi, kteří mají pocit, že to musí utáhnout celý sami a vědí sami nejlíp, co je dobrý a nenechají si do toho mluvit.
a jsou takový, se kterými je prostě radost spolupracovat, ale to je úplně stejný jako v každém řemesle, to myslím, že není nějak jako... Máte před začátkem natáčení nějakou dohodu, jakým způsobem se to bude nabírat, je důležitý, ten zvuk, jaký je důležitý charakter. Si to říct, jak je pro něj třeba důležitý kontakt, jestli je pro něj třeba důležitější vizuální stránka, nebo jestli chce ten kontakt za každou cenu a pak se to tomu uspůsobí. Já bych řekl, že pro nás samozřejmě ta spolupráce s režisérem je esenciální, ale ještě minimálně stejně tak důležitá je spolupráce s kameramanem. Protože ještě u nás, za nás se na škole učilo, že jsou to vlastně dva nesměřitelné tábory, kamera a zvuk, a že co je dobrý pro zvuk, je špatně pro kameru a naopak. A někteří kolegové v tomhle žijou, ale já si čím dál tím víc uvědomuji, že já toho kameramana potřebuju a potřebuju, aby mě vyšel vstříc, a já zároveň stojím o to, aby ten film vypadal dobře a nechci mu to kazit. A tak pak, když dělám s někým novým, tak si s ním na začátku řeknu, hele, já stojím o to, aby ten film vypadal dobře a udělám pro to maximum, ale stejně doufám, že ty víš, že je důležitý ten zvuk a chceš, aby to bylo dobrý, tak si najdem cestu a nebudem si dělat na schvály. Ne každý na to slyší, ale většinou mám velký štěstí, zrovna tohle to jsou obrázky z filmu z Nabarveného ptáče, který dělal Vladimír Smutný, což je velká legenda. A s tím je to ohromná radost, když vidí, že tam obcházíme a nemůžeme se dostat mikrofonem nikam, že vrháme stíny, tak on nám tam naopak stínu udělá nějaký, aby jsme ten mikrofon mohli někam schovat. Mm-hmm. A jo, tak to je potom, to je velká radost, ale čím dál tím víc si uvědomuji, že to není, že já tam nedělám rozhlasovou hru, nebo nedělám tam desku. Je opravdu pro mě důležitý, aby ani nebyl vidět mikroport v tom kostýmu. Já to taky nechci kazit kostymérům nebo výtvarníkům, a tak se musíme sejít někde na půl cesty. No a co zvuk a hudba? Protože i hudba je zvuk, ale to asi je další člověk, ne? S kterým spolupracuješ. Je to taky už před začátkem natáčení, nebo to většinou ne? To většinou ne. Pakliže tam nejsou nějaký hudební čísla, nebo nehraje tam kapela, nebo není to muzikál, tak se potkáváme až v té postprodukci. Ale tam je zase strašně, tam platí ty samý principy, jo. Mm-hmm. Jsou skladatelé, kteří mají pocit, že oni vytvářejí jedinečný dílo a že musí každá nota, kterou oni napíšou, tam zaznít, a rozčilují se, když třeba to přehluší nějaký výbuch nebo zavření dveří nebo něco. Tak opravdu jsem zažil velký scény kolem toho, že oni přece do toho dali maximum. A naopak, my zase musíme s nějakou úctou pracovat s tou hudbou, ale hudba je vlastně jeden rovnocenný prvek z těch několika, ze kterých se ten zvuk skládá. To znamená dialog, ruchy, atmosféry, hudba. A všechny ty složky mají svoji dramatickou funkci a musí nějak fungovat vedle sebe. Má někdo nějakou otázku? Je něco, co jsme neřekli, jako z toho, co vzniká na tom place, něco podstatného? No ještě samozřejmě, my se kromě těch dialogů a nahrávání statů snažíme nahrát co nejvíc autentických atmosfér, takže když jsme u moře, tak moře, když se tam jezdí s nějakým historickým autem, tak to auto nějak pokryt a nahrát jeho jízdu zevnitř, zvenku, pomalou, rychlou, otvírání dveří, zavírání dveří, rozjezdy, příjezdy, a co nejlíp zmapovat ten objekt, aby potom jsme ho mohli použít. A samozřejmě si tak i nabíráme nějaký svůj archiv, takže za ty roky. Já to mě vlastně napadlo, tak u filmu každý zná tu klapku, že jo, je tam číslo záběru, číslo scény a já nevím, co všechno ještě. Máte taky takhle nějak to rozstříděné, aby se to potom v tom studiu dobře našli? Tak no, jak to máte? Samozřejmě, tak jako každá databáze, podle nějakých klíčových slov je to uspůsobený, a dneska už ty databáze jsou velký a dají se koupit různý.
problém je, že do českého filmu asi nebudeme dávat americký les a... Jo, takhle, ne, já jsem myslel něco jiného, jako jak máte srovnaný ty zvuky, protože jsi říkal mnoho stop, jo, takže jestli to každá scéna má svoje číslo, je to stejný s obrazem, To je stejný a zároveň my musíme psát takzvaný sound reporty, kdy opravdu popisujeme, co v který stopě je, který herec, případně popsat, jestli v tomhle tom záběru bylo něco špatně, nebo naopak, že se něco povedlo, nebo že tohle to preferuje režisér, tenhle ten záběr. Případně my tam píšeme i třeba šířky záběru, protože když potom ve zvukové postprodukci se ten zvuk stříhá a třeba se nedá použít zvuk z celku, tak se tam přesazuje zvuk z blízkých záběrů, tak aby věděli rovnou, po který ty stopy sáhnout, který byly ty blízky. To vlastně neřekli, proč je ta klapka, co to je, na co to je dobrý. Klapka je důležitá především, tak jednak, jak jsi říkal, to popisuje, který to je záběr, jaký je tí, ale hlavně je to synchronizační nástroj. Dneska už je to trošku překonaný, protože zvuk s obrazem se synchronizuje pomocí timecodu, vlastně přesných hodin, kdy vteřiny jsou ještě rozdělený na jednotlivý filmový políčka. Ale dřív nic takového nebylo a musel se najít, byl nahraný obraz zvlášť a zvuk zvlášť a musel se najít jeden bod, kdy se to sesadí k sobě a to byl právě ten úder, který byl slyšitelný a dobře viditelný v obraze. A do dneška se klape, je to taková záchranná síť, kdyby náhodou technologie selhala, tak pořád se to dá ještě takhle postaru dát k sobě. No tak já bych překročil, pokud se nikdo nechce zeptat na něco, jak to vzniká na tom place, takzvaně. No, ano. No ne tě... už má se asi všechno stavit. Všechno, když tak se k tomu můžeme vrátit, jo. Ano. Když jste říkal, že si nabíráte ty zvuky někde z prostoru, máte nějaký archiv. Jestli třeba nějaké takové zvuky jsou jako pokryty duševním vlastnictvím, nebo jestli jsou to nějaká práva? Vím, že se o to snaží organizace Oáza, ale ne, v zásadě ne. Co si někde nahrajete z prostoru, tak je vaše, můžete to použít. Tak pak, že je to z veřejného prostoru a není to něčí vystoupení, nebo nenahrávám někoho, něčí soukromí, tak ano, pak. Slyšel jsem, co se týká obrazu, tak v některých zemích, nevím, jestli to je u nás, kdybychom natáčeli před nějakou slavnou budovou, která má prostě je slavná architektonicky, tak na to už je nějaký právo autorský, že se to nedá jen tak použít. Jako nebo... Ale samozřejmě nemůžu použít atmosféru třeba na ulici, když tam hraje Bob Marley, protože to už bych musel platit Bobu Marleymu. Jo. Ale sanitku, i když je to nějaká specifická, tak to můžete použít, jo. Tak někdo mohl přijít a to byla moje sanitka, no. Hele. No. Chci tam tíjemy. Dokažte to. No ví, to je přesně ono. Pusť mi to. Je pravda, že my máme takovou interní hrátku s kolegama ve studiu, že do každého filmu dáváme větu Stává se, že prší. A je to z nahrávky někde z náměstí z Kolína z 90. let, kdy kolega točil právě atmosféru a kolem prošla paní, která velmi výrazně pronesla, no stává se, že prší. Jo. A od té doby tenhle ten zvuk, tuhle tu jednu konkrétní nahrávku dáváme do každého filmu. V každém filmu, co se dělá, takže minimálně třeba ve čtvrtině českých filmů to je a někde i několik. To je podobně jako Hitchcock se všude mihnul, třeba nebo některý režisér se mihne ve svém filmu, takže to je takový zvukovský podpis. Jako existuje i mezinárodní verze tohohle vtípku, říká se tomu Wilhelm Scream. Je to původně výkřik Wilhelma Kovboje z filmu Distant Drums někdy z 60. let, který právě vykřikne po zásahu šípem. A to je ve všech Hvězdných válkách, ve všech Star Trekách, ve všech Indiánech Jonesech a dneska už se to objevuje i v českých filmech. Jo. Tak to je skvělý, to jsem neviděl. Tak já bych přistoupil k té fázi, do té postprodukční. Pojďme se podívat, co se děje teda v tom studiu, teda po té, co se ukončí natáčení na tom place. Potom, co se dotočí, tak jde film do střižny, takže my máme na pár měsíců volno. A pak nám přijde zvuk ze střižny, kde je jenom dialog nastříhaný nahrubo a tudíž to přijde prostě do
tohoto studia, který, jestli... Nejde... Tak to tam budeme postupně, třeba jsme něco... Pičky. Tak. Jo. Teď si dokážeme představit jo. studio, který je... Valná část se odehrává v takovýchhle malých, někdy i menších režiích, kdy se na ten zvuk vrhne parta zvukových střihačů, který jednak rozstříhají ty dialogy, vyčistějí, co se dá vyčistit, když se nedá použít nějaká replika, tak se zkusí nasadit z jiného záběru, z jiného jetí ta samá replika. Potom další člověk dělá atmosféry, to znamená všechny ulice, přírodu, ptáky, kolikrát si to vyskládává z jednotlivých elementů. Vím, že třeba jsem se hrozně nadřel na Kukim, Kuky se vrací, kdy Honza Svěrák opravdu trval na tom, aby když je scéna na palouku, tak aby tam zpívali jenom luční ptáci, a když je u vody, tak vodní ptáci. A já jsem si opravdu musel nastudovat, co kde je slyšet. Potom taková asi jako známá a populární disciplína je ruchařina, jsou postsynchronní ruchy, takzvaný brunclíci. Ruchaři koukají pečlivě na obrázek a manipulují se všema předmětama, se kterými manipulují herci. Dělá se to zase, aby se to tam vrátilo, aby se to tam doplnilo, ale dělá se to i kvůli mezinárodním pasům. Ke každému filmu, ke každému zvuku se musí dělat i verze, která jde do zahraničí, protože když se film dabuje, tak se nevytváří znova celá ta zvuková složka, ale vymění se jenom ten dialog. Mm-hmm. To znamená, my musíme odevzdat úplně stejný mix, akorát bez dialogu. Mm-hmm. Takže nejenom manipulace s předmětama, ale i všechny kroky si dělají, proto v té ruchárně jsou udělané také jako různé povrchy, různé podlahy, mají tam i malý bazének, mají tam různý druhy dveří, klik... No a musí mít velkou fantazii, co čím udělat, musí mít velký sklad s různýma předmětama nebo i materiálama. No a když co se nepovede z tohohle, tak se bere z různých právě ruchových bank, ať už jsme si to natočili sami, nebo jsou to věci, které jsme si nakoupili nebo někde získali. Když ani to nestačí, tak pak se kolikrát vypraví takhle celá parta točit něco, tohle myslím se běžel zrovna nějaký závod, nebo jsme točili nějaký zvony. Jo, ano, to jsme točili zvony, protože jak byla během covidu, během lockdownu prázdná Praha, tak jsme toho využili a točili jste jsme to. Zvuky. Takže jsme, to byla jedinečná šance, nelítali letadla. No, a promiň, jenom odskočíme trošičku, tak máš to jako takovou zvukařskou libůstku, nebo nechci říct úchylku, jako že si třeba loví zvuky jako v životě i, nebo že si všímáš víc zvuku? No, tak i normálně. Samozřejmě, že jo, ale já se snažím nepracovat, když nemusím, ale tahám sebou občas malý rekordér a zvlášť teda, už to nedělám moc doma, ale když jsem v zahraničí, tak sebou vždycky tahám něco malýho a jakmile slyším zpívat muezíma, nebo jsem na nějakém trhu asijským, tak tohle nahrávám, protože to jsou věci, které člověk nemůže také vyběhnout a nahrát si to doma. Ještě mi napadlo zpátky k tomu placu vlastně, že oproti třeba hercům nebo takovým těm lidem, co tam jsou nárazově, ty seš tam opravdu od A do Z, že? Každý okamžik, všechny záběry, všechno, jako teda toho pultíku. No, člověk ten může kolikrát se dojít ani vyčurat, protože pak najednou se rozhodne, že se točí zkouška. Jo, takzvaně ostrá, jo? Že to je zkouška, tím, že to je mazací, tak se točí zkouška, a když se to povede, tak je najednou záběr hotov, jako třeba se stane. Což někdy je výhoda, že to je autentický, někdy někdo na to trochu žehrá, že se to ani pořádně nenazkouší. No.
Ale takže jsi tam vlastně pořád dost náročný, že jo? Jako i fyzicky, ne? Bo jak to trávíš co, tu dobu co, dlouhou? To jsou 12-hodinový směny i další, že jo? No, nejtěžší je tam udržet tu pozornost a čekat, co se odehraje a co si kdo vymyslí. A člověk musí, protože ne všechny informace se ti dostanou. Jo? A je důležitý neustále poslouchat, co si říká kameraman s režisérem, co si říká režisér s hercema, aby člověk na tohle byl připravený. No. Všimněte si, jaký malý oslý můstek, a to většinou sedíš, ne? Jako nechodíš asi. Jo, jo. Ano. No taky, ano, to je opravdu oslý můstek. Taky se mi stalo po 20 letech u filmu, že jsem vážil o nějakých 20 kilo víc, než vážím teďka, a nebyl jsem schopný vyjít do 4. patra. No. A je to stresující? Je, no tak samozřejmě, a každý to řeší jinak. Někdo hodně hulí, někdo pije, někdo se přejídá. No, tak... Stane se třeba, že zvuk se nějakým způsobem smaže, ztratí se něco? Jo, nebo... Ano, tak to se taky může stát, je to noční můra. Stane se, že zapomeneš zapnout nahrávání, máš pocit, že jsi ho zapnul a najednou v půlce záběru zjistíš, že to nejde, a to je pak jako nejtěžší buď to stopnout, nebo dojít za režisérem a říct mu, hele, já vím, že tohle to bylo jako tvoje nejlepší děti, ale já to prostě nemám. Jo. No. Já mám strašná historiku, co se týká teda kameramana. Pozvali si kameramana na natáčení svatby, takového poloamatérského profesionála. A on si popletl to tlačítko, že to bylo přesně opačně. Takže bylo najednou na záběru vidět, jak se takhle míhá zem, jo, nohy, a můžem, a tma, jo, a obrát. Takže takhle vlastně, a možná by to byl docela zajímavý princip natočení filmu, takhle anti. Máme všechno tam z toho studia? No a pak jo, a potom, když se tohle z toho, jo, samozřejmě některý dialogy se teda nepodaří zachránit, tak pak dojde na postsynchrony. Jsou i momenty, kdy se to dělá záměrně, kdy ta scéna je natolik stylizovaná, že opravdu chce režisér, aby uprostřed diskotéky zazníval čistý dialog v naprostém technickém tichu, no tak pak není jiná možnost, než to přemluvit. Často se dělají i takzvaný sbory, to znamená, že se pozve třeba 20 herců do studia a dělají různý davy, reakce na to, co se děje kolem, nebo že je třeba dobrý, když tam zazní nějaký konkrétní slovo, reakce, naději, tak to se nahrává s oblibou. Pak samozřejmě se přidá hudba, ta se nastříhá taky do spousty stop, a ve finále to znamená, že vznikne nějakých 80 až třeba 160 stop. A v každý je takhle jako... K jedné scéně zvuky. Třeba 80 100 stop, jo, k jedné scéně. No... Který se musí nějak sloučit. Ano, nebo, ano. Jo. A ještě víc jako jednotlivých zvuků, že jo. A pak samozřejmě přichází na tu největší perličku, na míchání, a míchá se potom už ve velkém studiu, který musí mít, pakliže je to film, který jde do kin, tak musí mít kubaturu kina, protože ten zvuk se chová jinak ve velkém a jinak v malém prostoru, a všechny ty zvuky se prostě smíchají dohromady a nakonec je z toho ta stopa, o který já jsem mluvil, že by si člověk neměl vůbec všimnout. Jo, a ještě, když takhle shrnu, tak ten film tak má nějakou fázi přípravy, pak to samotné natáčení a tu postprodukci. Tak jestli byste nějak mohl jako časo energeticky říct, jak je která ta část náročná, jako kolik asi třeba času, dní nebo jo, a úsilí zabere tyhle ty tři části. Tak já bych se vrátil k tomu, o čem jsem mluvil předtím, že dneska už to nedělá jeden člověk. Mm-hmm. Jo, takže já jsem se zhruba před 8 lety rozhodlo opustit úplně postprodukci a dneska už se věnuju jenom tomu samotnému natáčení. Aha. Jako velmi výjimečně už se dneska dostanu do studia. Protože se to prostě nedá fyzicky zvládnout všechno, hlavně jako dělat to stejně dobře, protože ta technologie se strašně rychle
vyvíjí a já, když jsem po půl roce na natáčení přišel do studia, tak najednou jsem se musel učit nové věci, než jsem dostal tu zručnost, tak kluci, kteří seděli ve studiu pořád, tak byli dvakrát tak rychlí a při posledním pokusu, když jsem zjistil, že střihám rychlostí jeden obraz za den, tak jsem pochopil, že tak, aby se ten film nedodělal v termínu, tak jsem to už... Takže už jsou specialisti na tu postprodukci a na to nabírání. A ty ale musíš nějaký předat i tu myšlenku toho, ne? Nejenom ten materiál, ne? Jako předat, jakým způsobem s tím naložit, nebo máš označení třeba ty nejlepší děti, nebo... Ano, ano, to mám označený takhle. Ten způsob, že každý dělá něco třeba na západě, se také dělá vždycky. Jo, to minimálně v státech se to dělalo tak, že ten zvukař dělal úplně všechno. Ale samozřejmě je dobrý, když tam nějaká komunikace funguje, my už se na začátku, pak když dělám náhodou s nějakým kolegou, který ho neznám, nebo s nějakým jiným studiem, tak si zavoláme nebo se sejdeme a povídáme si o tom, jakou mají oni představu a co ode mě chtějí. Já 90% práce dělám pro Sound Square, pro studio, se kterým jsem spjatý od jeho vzniku, a s těma klukama, s kterýma, který to dokončujou, vlastně na tom děláme přes 20 let dohromady. Takže už se známe a víme, co chceme jeden od druhýho, ale i tak spolu vlastně komunikujeme a když si to předáváme, tak si k tomu něco říkáme. A ta postprodukce teda, tak řádově teda kolik dní natáčecí se film točí? Je to film o filmu, ale když se bavíme o takovém filmu, třeba řekněme Zátopek, takový jako... Což je jako standardní velká produkce, větší, ne? Ale pořád jako český film, ano. Tak je to nějakých 50-60 dní. Když je se točí film i za 20 dní třeba, abyste věděli. I za týden. Dobře, tak dejme tomu jako mezi 20 a 50, jako... Asi je to taky dobovka, tak proto jako dobovka, že historicky, jak je to náročnější, ne? Předtím samozřejmě je nějaká příprava, kde si člověk musí ve scénáři rovnou zjistit problematické scény, kde bude potřeba playbacky, kde budou potřeba nějaké odposlechy, jezdí se na oblídky, kde se řekne, hele, jestli se rozhodujete mezi těmahle dvouma místnostma, tak tadyhle vržou parkety, tak tady pojďme to natočit radši tý druhý, a tady vržou dveře, musí se předtím namazat, tady je rozbitý sklo ve okně, kterým jde lux ulice, tak to musíme zasklít, tady hučejí mrazáky, tak ty budou muset být vypnutý, tak protože točíme v reálný hospodě, tak se domluvte s nima, ať si vyndají maso z toho, protože když to vypneme, tak aby se neskazilo. Jo, to je tak jako oblíbená disciplína, když točíme u někoho doma a vypneme jim ledničku, tak na to nezapomenout, tak se to, což teda jako bohužel jedním kolegům se stalo, že točili v Márnici v pátek a v pondělí se přišlo na to, že to nezaple. Tak tam už se asi film asi nepodívá. Ale já to třeba dělám tak, že když někde vypínám lednici, tak si tam strčím klíčky od auta, a když pak se nemůžu do auta dostat, tak vím, že jsem zapomněl zapnout. Mezi tím zamkli tu hospodu, takže se nedostaneš ani tam. No, takže to je tak přípravy, tak oblídky, to jsou taky řádově dny asi, že jo? To jsou řádově dny, týdny. A potom ta postprodukce, to je zase film od filmu. Když se ten film dělá poctivě, tak to trvá třeba 3 měsíce. Ale dá se to dneska udělat i za měsíc. Záleží, jak ten film je velký, jak velký má rozpočet, jak je pro něj zvuk důležitý. A vztah mezi, nebo rozdíl film a televize, tam je to asi... Tak ještě taky ano, znát, ne? Ale dneska už se to smazává. Dneska s nástupem Quality TV a různých streamingových služeb televizí, tak jako filmy, respektive seriály typu Bezvědomí, Pustina, nebo standardní produkce. Ponorka, že, co tam běhaly fotky z toho, tak to už je dneska vlastně stejná kvalita jako televize. Nebavíme se o seriálech typu Ulice, kdy opravdu... To je druhý extrém. To abyste jenom věděli, 10 dílů Ulice se natočí za 18 dní. 10 dílů. A dokončí se za jeden. Extrém teda, jo. Jinak takový ty seriály, které mají třeba 15-20 dílů, tak se točí řádově 7 dní.
7 dní jeden díl hodinový třeba, jo. Oproti třeba 50, jo. A pak se to ale tváří jako veledílo, nebo ta to PR tomu dělá tuhle tu produkci, a je to prostě nesouměřitelný, no bohužel teda, no. To je taková psůvka. Bohužel ty herci jsou na tom bytí všichni, no. Všichni jsou na tom jo, bytí. Tak samozřejmě i pro nás je to těžký, protože seriály tohle typu se pak točí na víc kamer, přičemž v oblibě je, že dvě kamery berou velký detail a jedna kamera bere ohromnej celek a my se tam nemáme kam dostat s mikrofonama. Ještě se to jede bez koušek, většinou se první bere a my tam nemáme moc šanci na přípravu nebo na nějaký omyl. Je akorát 9. Má někdo nějakou otázku? Jinak vyhlásím pauzu. Byla taková jedna otázka, nevím, z jakého důvodu se to děje. Občas se vyskytují filmy, třeba Jirka Korn v pohádce Za málem králem byl předabovaný celý. Z jakého důvodu se to děje? Je to problém? Těch důvodů může být několik. Může to být, protože jsme přesně nerozumět. Jo. Tak pak se musí přemluvit. Může to být, že je to třeba zahraniční herec, herečka. Marie Terezie třeba v poslední době. A proto je žádoucí, aby mluvil dobře česky. A nebo to může být, protože si sice režisér toho herce vybere, ale pak mu přijde, že ten jeho hlas je nepříjemný a chce ho revoisovat a tak mu dá jiný hlas. No. Těžko se to asi snáší, když je člověk přemluvený. Někteří herci dokonce mají ve smlouvě, že se to nesmí, ale málo kdo si to tady jako dokáže takhle vydupat, že by ho někdo přemluvil. Ještě nějaká otázka? Ne. Tak já bych vyhlásil pauzu, ať se občerstvíte. Za 4 hodinky bychom se tu sešli a vydali bychom se na cesty. Tak děkuji za pozornost. Za 4 hodiny. Minutku. Tam zatím můžeš říct, co to je za hory třeba. Tohle to je jižní Kalifornie. Aha. Což je, no, ještě to není Sierra Nevada, ta je vejš. Ještě malou chviličku. Tohle je u Los Angeles. Tam Mount Baden Powell. Bylo vidět, jak západ slunce, tak východ slunce a přes noc světla Los Angeles. Dobře, no asi začneme. Tak jak jsem slíbil v druhé části, se vydáme na cesty. A možná nejdřív bychom, než se zabalíme, tak bychom si mohli říct pár věcí, jak se to vlastně stalo. Protože jedna věc je, že člověk chodí do přírody nebo cestuje, ale tohle to jsou abnormální výkony, které vlastně máš za sebou. Tak jestli bys mohl stručně nějak říct, jak se s tomu dostal. Já teda nemám rád slovo výkony, jo. Výkon vždycky zavání nějakou soutěží a já nerad soutěžím. Jasně, aspoň nemyslel jsem to jako soutěž. Ale u 4000 km je výkon prostě. Ale... ale tak už jsme to naznačili, no. Já jsem prostě byl tak orientovaný na tu svoji práci, že jsem vlastně nedělal vůbec nic jiného, ničemu jinému jsem se nevěnoval. Velmi jsem schátral a při natáčení Třech bratrů jsem si urval achilovku a doktor mi říkal, že už nebudu nikdy pořádně chodit. Při té příležitosti jsem se dostal do rukou i jiným doktorům, kterým jsem se předtím 20 let vyhýbal. A když viděli moje játra, tak mi řekli, že mám před sebou tak 5 let. A pak nazdar. Tak nevím, jestli pan doktor přeháněl, nebo mě chtěl jenom vyděsit. V každém případě se mu to povedlo. Já jsem změnil životosprávu,
to značné míry. A věděl jsem, že musím dělat něco fyzicky, věděl jsem, že chodit do posilovny rozhodně nebudu, ale jako malýho skautíka mě bavilo chození, tak jsem si řekl, že to zkusím. První výlet byl nějaký 14-kilometrový a po něm jsem si myslel, že umřu, protože to bylo fyzicky nad moje síly, ale zakousl jsem se, začal jsem se o tom hodně číst. Pochopil jsem, že se musím začít balit, chodit prostě s menším baťohem a chodil jsem víc a víc a na konci roku, což byl rok, myslím, 2014, už jsem byl schopný přijít Šumavu za 4 dny, dát prostě 50 km za den a pak jsem chtěl zkusit něco většího, tak jsem zkusil takovou tu klasickou středoevropskou pouť, svatojakubskou pouť do Compostely, Camino. A tou dobou už jsem věděl o dlouhých amerických trailech, o Pacific Crest Trailu a Appalachian Trailu. A říkal jsem si, jo, že jednou bych to možná mohl zkusit. A do té Compostely, což je z dnešní, jako když se zpětně dívám, tak to je vlastně jako opravdu procházka se stavit do Compostely, protože člověk jde skoro celou dobu civilizací, když chce, tak může každou noc spát pod střechou, respektive správně by měl každou noc spát pod střechou, všude si nakoupí jídlo a kdykoliv se rozhodne, že to zabalí, tak do druhého dne už může být doma. Mm-hmm. Jo. Já tě ještě to trošku vstoupím, ty jsi řekl malýho skautíka, že? Takže ty máš jako v dětství jsi měl k tomu vztah jako jo. Turistice nebo pobytu v přírodě? Tak, já jsem měl aktivní dětství a poprvé mě počerák táta vytáhl, když mi byly 3 roky a táta je námořník, respektive živýho jachting, takže já jsem strávil dětství na lodích a právě se skoutama v lese a pak takový to jako klasický čundrování a tak tímhle vším jsem si prošel, ale... A na lodích jako jachting opravdu na moři, větší vzdálenosti, takhle třeba, tak to je vklad takový. Jo, ale asi nejvíc, co mě to naučilo, byla jednak důvěra v papírové mapy. Mm-hmm. Nespolíhat se na nějakou elektroniku a druhá věc, že určitá úcta k přírodě, nepřeceňování vlastních sil a nějaká, prostě nepolezu za bouřky na kopec a nepolezu do vody, která je moc prudká. Hmm. No a když jsi začal chodit, říkáš 4 dny, jo, Šumava 200 km a chtěl jsi to Camino a tohle, takže v tobě zahořelo takový to, že chci jít někam daleko, že už to nebylo jenom to, že pobydu v přírodě, nebo udělám si výlet v sobotu, v neděli. Ale mě to vlastně strašně začalo bavit. Jo. Mě to, já v momentě, kdy jsem začal chodit, tak jsem četl deník, dneska už můžu říct kamaráda, tehdy jsem ho ještě neznal, Petra Koska, který jako jeden z prvních Čechů začal, nebo psal o tom, jak šel Pacific Crest Trail, 4200 km dlouhou trasu po západním pobřeží Spojených států z Mexika do Kanady. A mě to úplně nadchlo, ale nemyslel jsem si, že to půjdu. Bylo to taková ta kategorie snu, jako jo, jednou bych chtěl letět na měsíc nebo aspoň na vesmírnou stanici. Pardon, má někdo z vás takový sen? Že by to šel někdy? Možná za hodinku bude. A když jsem šel Camino, tak v té hlavě jsem to někde měl, že takováhle cesta existuje, ale nepřikládal jsem tomu nějakou váhu, že by to bylo reálný. Mm-hmm. A když jsem došel do Compostely, a většinou lidi tu trasu chodí za 33 dní, já jsem to ušel za 17. A ty jsi šel odkud? A šel jsem s Jean-Pierre Deport z francouzské strany, vlastně kousek od hranice španělský. A když jsem tam došel a vylezl jsem z té katedrály, tak mě odchytila jedna americká dvojice postarší a říká, že ty máš super baťoh, Gossamer Gear, to jsou naši kamarádi, s těmi chodíme ty naše dlouhé americké traily.
A já jsem říkal, no to já bych taky jednou chtěl jít třeba Pacific Crest Trail, ale nevím, jestli na to mám. A oni řekli, hele, jestli jsi ušel tohle, jestli jsi to ušel za 17 dní, tak na to máš, to ti garantujem, protože my pořádáme na Pacific Crest Trailu kick-off, vlastně zahajovací akci tam. Takže si pořiď tyhle mapy, tohohle průvodce a za rok tě tam chceme vidět. A já jsem řekl, děkuju, už nepotřebuju další znamení a skutečně jsem, pak jsem si ještě ten rok přiběhl s kamarádem Korziku. No a... Co jsi říkal, přeběhl? Ty nemáš rád ty výkony, ne, ale... A skutečně jako za rok na jaře 2016 už jsem stál na té mexické hranici. A najednou jsem byl úplně vyklepaný, protože jsem říkal, aha, tak doteďka jsem byl jenom velká huba, doteďka to byly jenom řeči a teď opravdu mám před sebou tady 4000 kilometrů. No, a jel jsi tam sám teda opravdu, nebo jste měli to domluvený, že tam sejde? Ne, já jsem jel sám, nicméně tahle cesta, zvlášť po publikování knížky a sfilmování knížky Divočina, je extrémně populární, takže to chodí teďka hodně lidí. Dokonce organizace, která to spravuje ve spolupráci s národníma parkama a s lesní správou Spojených států, museli omezit počet lidí, kteří to chodí, takže je vydáváno 50 povolení na den. Člověk musí získat permit na to, aby to mohl jít celý. Takže nás ten den vyráželo 50, respektive já jsem vyrážel asi v takovém 30 členem houfu, ale okamžitě jsme se roztrhali a já jsem se pak držel asi 4 dny jednoho kluka, ale pak i spolu jsme se roztrhali. A je to tak, že člověk jde většinu doby sám, pakliže se nedohodne s někým, že opravdu půjdou cíleně spolu, ale když chceš, tak samozřejmě tam potkáváš lidi a buď to je potkáš, jdeš s nima hodinu a řekneš si, hele, třeba se potkáme zítra, anebo s nima jdeš den, dva, tři. Je pravda, že třeba přes ty nejvyšší vrcholky na Pacific Crest Trailu, na Sierra Nevada, na High Sierra, že já jsem se na to netroufal jít sám. Já jsem do té doby nebyl vejš jak ve 2000 metrech a najednou jsem měl přecházet 4000. Takže jsem si počkal na skupinku 3 Francouzů, ke kterým jsem se přidal, kdyby se náhodou něco stalo, aby tam někdo byl, taky samozřejmě se, nebo ne samozřejmě, ale jednomu z těch kluků se něco stalo, ten si roztrh ošklivě nohu, takže s druhým klukem se šli do údolí, my jsme ten zbytek došli jenom ve dvou. No. A pak, když už jsme byli za těma vysokýma kopcema, tak jsme si zase řekli ahoj, bylo to fajn a šli jsme každý sám. Od té doby máš no, jo, já vlastně chodím nejradši sám. Samozřejmě je to jiná disciplína, jít sám a jít s někým. Po zkušenosti z Pacific Crest Trailu, tam jsem zrovna potkal tuhle tu holku, Sáru, a my jsme se shodou okolností 2 roky poté řekli, že bychom spolu zkusili přejít další dlouhou cestu, Continental Divide Trail, který vede taky z Mexika do Kanady, přes skalisté hory, tak jsme si řekli, že se potkáme, že to přejdeme spolu. A přesto, že jsme to půl roku plánovali spolu, já jsem byl 5 neděl v Kanadě, kde jsme opravdu jako to doladili úplně do mrtě, jak budeme fungovat, tak pak týden po začátku cesty se ukázalo, že nám to nefunguje, že máme každý jiný rytmus denní, že každý cítíme jinak kilometráž, já jsem chtěl jít co nejvíc po hřebení, ona chtěla jít co nejvíc údolíma a tak dále. Přesto jsme si řekli, že to zkusíme, ale po 40 dnech jsme si řekli, hele, radši zůstaneme kamarádi, než aby jsme to za každou cenu došli spolu a pak se na konci zabili a rozdělili jsme se. Já jsem pak asi 40 dní šel úplně sám. A pak jsem narazil na jednoho kluka z Německa, se kterým jsem najednou po týdnu zjistil, že jdeme spolu, že nám to funguje a nakonec jsme posledních nějakých 1500 kilometrů došli spolu, takže dneska, když už vyrážím, tak spíš se snažím to neplánovat, že to půjdu s někým, ale když někoho potkám a sedneme si, tak jdem spolu. No. A ten cíl je asi důležitý, ne? Nebo ta motivace, ten cíl, že tě nese, ne? Ve chvílích, kdy třeba přijde nějaká potíž nebo slabost nebo něco.
Každý to má jinak. Já mám rád, když cesta má cíl, když máš něco, k čemu se směřuješ. Jsou lidi, kterým stačí vypadnout do rumunských hor a bez cíle se tam toulat z údolí do údolí a je to naprosto v pořádku, ale já přece jenom jako jsem radši, když vím, kam jdu a za tím směřuji. No tak pojďme se podívat na to, co teda obnáší ta příprava, nebo jo. Jak se zabalit, jo, na takové akci. Co všechno teda si říkal, že do mrtě naplánováno, co se musí všechno teda naplánovat? No, tak samozřejmě zásadní je, co si člověk vezme sebou. Tohle je to samozřejmě nadsázka, ale ten můj baťoch první nevypadal o moc jinak. Mám milé sousedy, kteří také přecházeli Vysoký Tatry v 80. letech. Ten kufr opravdu přidělaný na zádech mě fascinuje. Ale s tím já bych byl schopný jít tak 3 dny a pak bych umřel. Takže já si opravdu hodně vybírám, co beru sebou a opravdu vážím každý gram, takže třeba místo pořádného velkého batohu beru úplně jednoduchý pytel, který váží něco přes půl kila. Místo spacáku beru quilt, což je taková v podstatě outdoorová peřina. Vypadá to jako spacák bez zad, protože peří, když máte peřový spacák v peří, když se slehne, tak ztrácí svoje termoizolační vlastnosti. Takže je to vlastně jenom mrtvá váha, izoluje jenom karimatka. Místo stanu jsem třeba na Pacific Crest Trailu nebo na Kamínu měl jenom pončo, který se dá natáhnout na trekový hůlky. V karimatku jsem měl pěnovou, jenom ořízlou, jenom v torzo, délce jenom od zadku, po ramena, pod zbytkem těla byla lehčí alumatka. A takhle vlastně jsem se snažil ubrat váhu z každého předmětu. Já vím, že to vypadá jako hra. Vymakaný. Už jsem trošku nesíhal, ty to přečíš všechno. Ale v podstatě při takovémhle holení se člověk je schopný dostat na nějakých 6,5 kg, nebo bez já jídla. Jsem se dostal základní váhy, což je bez jídla, a to včetně třeba takové zbytečnosti, jako je ukulele. A měl jsi ještě nějakou jinou zbytečnost? Já jsem se na to chtěl zeptat, když jsme předběh, ale ještě něco jiného, jako zbytečnost, nějakou, třeba talisman nějaký, vysloveně nebo něco? Ne, jinak všechno bylo... Jenom proti trudomyslnosti jsi měl ukulele. A tohle je teda kompletní výbava na ten... Na 4 měsíce života. 4 měsíce života. No. A to jsou extra boty nebo... Ne, to jsou základní boty. A nestačí rozhodně, speciálně protože se to chodí v takhle lehkých běžeckých botách a zase z několika důvodů. Jednak ta noha tam není tak sevřená, jednak daleko líp dejchá a taky na takovýchhle cestách se velmi často brodí. A když by člověk brodil v nějaký pohorce, tak ta bota potom neuschne, ta schne 3 dny, tohle je suchý za hodinu. A tak přebrodíš a jdeš v té mokré botě, nebo si dáš pauzu? Jdeš hned, protože když brodíš třeba 30krát za den, anebo když brodíš vodou, která má 0 stupňů, tak se fakt nezastavíš, tak jdeš hned dál. Jo. Některý lidi jsou takový extrémisti, že si i takhle šetří půl gramu, možná gram. No ale ty boty potom po nějaký tisícovce kilometrů vypadají takhle. No. Takže nám tu izolepu, nebo jak se tomu říká, tu tejpu, to máš sebou, takovou multifunkční tejpu. Jako, to jo. Mám vždycky spoustu omotaný kolem hůlek kolem hůlek a kdekoliv můžu, tak kdekoliv ji potřebuju, tak potom takhle lepím. A buď to si ty boty posílám dopředu, nebo takhle jsem to dělal na té své první cestě, dneska už si je kupuju po cestě, nebo když vím, že je budu potřebovat, tak si je, když se dostanu někam na signál, tak si je online objednám třeba do dalšího města a tam už si je vyzvednu na poště. A jestli se můžu zeptat, co to znamená, že si je posíláš dopředu, jakože najdeš nějakou adresu, tam napíšeš Jakub Čech a přijde ti balík někam prostě dáme do Horní Dolní. Ono se to tradičně zásobování na těch dlouhých trailech řeší tak, že ty si
buď to dopředu nakoupíš jídlo na veškerou cestu, potkal jsem kluka, který se nakoupil na 5 měsíců dopředu a rozeslal si 30 balíků po cestě a pošleš to většinou na poštu do toho města, jako poste restante, a tam si to vyzvedneš, tam ti to schovají. Nebo ti to, si to pošleš na nějaký ranč, který víš, že si to tam můžeš poslat, nebo do nějakého horského hotelu, nebo na rangerskou stanici a ty tam potom přijdeš, řekneš sem ten na ten a oni ti to tam buď to za nějakou úplatu, za nějakých $5, nebo někde to dělají zdarma, ty si to vyzvedneš. A nevýhoda toho posílání jídla je, že velmi často se ti stane, že nějaký jídlo, který si naplánuješ dopředu, že budeš celou dobu jíst nudle s mákem, protože miluješ nudle s mákem, ale za 14 dní už je nemůžeš ani vidět. A pořád ti chodí jako nudle s mákem, tak to pak dopadne tak, že ty to okamžitě vyhazuješ. Na většině takovýchhle míst jsou takzvaný hikerboxy, kde lidi nechávají věci, které už nechtějí, a jiný, který si myslí, že to můžou potřebovat, tak si to vezmou. Popravdě řečeno, na Pacific Crest Trailu nějakých 60-70% jídla jsem bral z těch hikerboxů, právě různý nudle s mákem, který už jiným nekutnali. No. Další velmi důležitá logistická záležitost, kterou člověk musí řešit, je voda, protože speciálně třeba v těch pouštních nebo naopak horských oblastech člověk nenarazí na tu vodu. Často v těch pouštích člověka zachraňujou takovýhle rezervuáry, kde se čerpá voda pro dobytek. Samozřejmě se to nedá vzít a rovnou pít. Tohle je luxusní voda. Horší je, když si naplánujete, že po 20 kilometrech dojdete k vodnímu zdroji a vypadá takhle. Nejvíc jsem táhla asi na 80 kilometrů vodu. To je v mapě vyznačený? To je buď to jsou speciální mapy, kde jsou značený, anebo to člověk vyčte prostě i z běžný topografický mapy, kde a to, skutečně to používá teda papírový mapy? Ano. Ano, samozřejmě, že jsem taky švindloval. Samozřejmě, že jsem měl i navigaci telefonní, ale snažil jsem... A to švindl, jako považovaný za švindl? No tak může se ti stát, a mně se stalo, že ti ten telefon přestane fungovat. Jo. A stalo se mi to jak tady, nebo se mi to potom stalo ve Skotsku, a to jsem byl hrozně rád, že mám tu papírovou mapu, že se na ní můžu spolehnout. No, tak takovouhle vodu je potřeba nějak ošetřit, někdo to řeší chemií, což zase vybíjí střevní mikroflóru, já to řeším mechanickým filtrem takhle malým. Je to poměrně jednoduchý, člověk dá prostě na něco pověsí vak se špinavou vodou a dospod dá láhev na čistou nebo rovnou takhle se napájí na místě. A to nějaký uhlíkový filtr, nebo co? Funguje to? No, je to, já ti neřeknu přesně, co je to za materiál, ale... A to vystačí na celou cestu, jo? Že se to nemusí měnit nějak? Záleží na tom, jak špinavou vodu člověk filtruje a jakým způsobem filtruje. Já jsem dřív filtroval ne takhle gravitační filtrací, ale že jsem našrouboval ten filtr rovnou na ten vak. Většina lidí to tak dělá. A pak pod tlakem jsem propresoval tu vodu skrz filtr. A tímhle způsobem se ten filtr zanáší daleko rychleji. Od té doby, co jsem začal používat tu gravitační filtraci, tak si se sebou táhnu o pár gramů navíc hadiček, což teda mi trhá srdce, ale... je to zase bezpracný a je to daleko šetrnější k filtru. A samozřejmě musíš jednou za týden nebo jednou za čas ten filtr propláchnout čistou vodou, naopak zase vytlačit tu špínu ven. A je pravda, že filtr, který mám teďka, mám už asi 3. rok a pořád mi slouží. Pak, když teda se bavíme o těch logistických věcích, velký téma je potom jídlo a vaření. Já nedělám ohně, jednak je to pracný, na některých místech vůbec se nedá najít ani dřevo, naopak na některých místech se nemůže rozdělávat oheň, protože speciálně jich Spojených států je tak vyschlej,
že tam jsou velkým tématem nebo velkým problémem požáry, takže vařím na takovýmhle malým jednoduchým vařiči. Je to opravdu plechovčička velikosti 50 koruny na tekutej líh. Tekutej líh má ještě tu výhodu, že se dá koupit v každý drogérii nebo na každý pumpě v případě Spojených států, čili není zase problém s nějakým těžkým scháněním po speciálních obchodech bomb. Není problém s tím, že by člověk tahal nějaký další kov ve formě těch bomb a tak dál. Ono to není vaření v pravém slova smyslu, většinou je to rehydratace nějaký instantní stravy, takže člověk přivede jenom vodu do varu, nasype tam tu směs, potom to uloží do takovýhleho hnízda izolačního, který udrží ten ešus dlouho teplej a za 10 minut člověk může jíst. Jo. Neříkám, že to je nějaký zdravý jídlo, ale tam se hlavně hraje na kalorie, takže co nejtučnější, do každého jídla si přidávám olivový olej, včetně ovesné kaše, do všeho si přidávám burákový máslo. Asi to budeš znát, čet knížku Člověk drsné přírodě, no, od pana Pavlíčka, a tam o tomhle píše, s tím, že samozřejmě co nejtučnější, víc ještě než sacharidy, a že úplně nejlepší vlastně z tohle hlediska je pití oleje, vlastně, jakoby, že to je nejméně hmotnosti, nejvíc energie, a píše tam, že při přechodu Grónska, to jsme to aplikovali s úspěchem, ovšem v Tatrách tento pokus skončil nezdarem. má to svoje nevýhody, no. Má to svoje nevýhody, protože člověku se značně urychlí metabolismus. Jednoduše řečeno, když ráno otevřu oči, tak vím, že mám tak zhruba 30 sekund na to, abych zadřep. A dneska už to řeším tak, že si večer pilně vyhrabu díru, abych ráno nepracoval pod tlakem. Tak je pravda, že člověk spálí daleko víc, než v normálním životě. Člověk běžně spálí, nebo chlap běžně spálí 2000 kilokalorií za den a tam je to až 4 až 6. Takže ty porce jsou potom opravdu velký, který do sebe člověk snaží dostat. A což je taky náročný, když člověk si nese jídlo třeba na týden, tak pak když máte ten pytel a máte první den z města, máte pytel plný jídla, sníte takovouhle večeři a furt máte hlad, ale člověk se musí udržet, aby nesnědl další porci, kterou má naplánovanou, protože by mu na konci nevyzbylo. A když pak se přijde do města, tak pak se už pravidelně ptám, co máte nejkaloričtějšího. Jednou jsem takovýhle hamburgerů snědl 6 za den. No, nebo to vypadá takhle. Ale je pravda, že i když se člověk ve městech takhle přejídá, tak ten takzvaný hiker's hunger, chodecký hlad, je tak veliký, že po nějakým měsíci člověk nepřetržitě cítí hlad, asi tak nějak se cítí psy, který prej neznají pocit citosti. A no, zkrátka na konci člověk vypadá takhle, jo. Když si srovnáte před, tohle je mexická hranice, tohle je kanadská hranice, mezi tím jsou 4 měsíce a ztráta 17 kilo. To je údajně nejúčinnější energie, mít to takhle zaděláno v sebou, podle Pavlíčka teda. Je pravda, že jsem to na většinu cest aplikoval, takže jsem záměrně tloustnul předtím, než jsem vyrazil. No. Že třeba pocit hladu, tak mohl by si v tom městě pobít třeba víc dní a jak si se dosytit, to nechceš, to máš jako plán? Nebo... Mě to nebaví. Jo, nebaví. Mě to nebaví, tak dát si jeden den odpočinku, říká se tomu zero day, že člověk ujde 0 kilometrů, 0 mil za ten den, ale já se většinou po prvním dnu začnu nudit a už mě svrbějí nohy a taky často jsem omezený nějakým časovým rámcem, že prostě musím dorazit tak, abych mohl nastoupit do práce na další biják, takže
mám nějaký časový limit, v kterém to musím stihnout, no, takže se nemůžu moc. Máš to s přesností na dny, nebo máš nějakou rezervu tam? Snažím se mít nějakou rezervu, zrovna tady se mi to nepodařilo ujít ve stanoveném limitu, už se točilo po Strniští Bos a já jsem ke konci hodně sportoval a pak jsem potkal nějakého chlápka, který ten trail chodí už asi 30 let a když jsem mu tohle vyprávěl, tak mi řekl, že jsem se úplně zbláznil, že tady jdu jako největší zážitek svého života možná a že si to tímhle přece neskazím a já jsem řekl, že má pravdu a zavolal jsem do Prahy a poprosil jsem kolegu, jestli by mě zaskočil, poprosil jsem Honzu Svěráka, jestli by vydržel kolegu první týden místo mě a zvolnil jsem a dobře jsem udělal a dodal jsem to v klidu. No a co to znamená jít v klidu? Kolik, jaký máš dávky? Je to předem naplánovaný nebo jak se cítíš v ten den? Strašně záleží na terénu. Jo. Já mám průměr, když opravdu to vezmu čistě technicky, tak mám průměr nějakých 37 km za den, což ale někdy znamená některé místa, kde člověk třeba kilometr hodinu a někdy ujde za den 50-60 km. No, tak, 50-60. A trénuješ předtím jako chůzi, udržuješ se nějak, protože přece jenom to asi by byl náraz tam přijet takhle a najednou jít každý den takhle dávky, tak jako na ty šlachy, klouby. No, snažím se, zase ne vždycky se mi to podaří, ale třeba když točíme někde v exteriérech, tak třeba po natáčení, místo toho, abych dojel s ostatníma na hotel a pak tam s nima seděl 4 hodiny v hospodě, tak je nechám odjet a třeba si dám 20 km ještě večer po práci nebo 25 km, dojdu třeba před půlnocí, když už všichni mají dopito, jsme tak stejně unavený a no, takže aspoň také se udržuju. A je pravda, že letos se chystám na takovou jako poměrně těžší cestu s dvouma klukama, který jsou o 10 let mladší, ale hlavně jsou to oba maratonský běžci, takže jsou v úplně jiný fyzický kondici, tak teďka se snažím nějak dát víc dohromady a snažím se trošku cvičit na to, abych jim nebyl koulí na noze. A těžší znamená v jakém smyslu? Že to bude technicky náročnější, že to bude skoro trošku i lezení, to je Hejduk Trail, cesta v Utahem, Arizonou, pouští města, skalní města, no a tam jsou přesně takové jako místa, kdy člověk musí, ví jenom, že se musí dostat do nějakého kanionu, ale kudy tam slíst, není úplně jasný a není to vysloveně lezení, ale je to velmi častý hrabání po čtyřech, takže nechci být úplně grogy. Chce se někdo něco zeptat už teď? Ano? No, na co se ptáte? No, tak jak to funguje, že jo? Tak asi se nemění každý den, jestli se to nějak třeba přepírne. No, já se snažím je měnit každý den, když to jde. Když vím, že jsou cestou vodní zdroje, chodím vždycky se třema párama ponožek, v jedních ponožkách jdu, v druhých ponožkách spím a třetí se sušej. Jo, takže jakmile dojdu k nějakému vodnímu zdroji, tak je přeperu a mám vždycky jedny čistý na spaní. No a většinou to jde, měnit je po dní, maximálně po dvou. A to asi se týká všeho, ale ne? Jako jo, samozřejmě, tato. No. Přepíráš v potocích, třeba jako trenérky peru co 3 dny, triko peru aspoň jednou za 5 dní, kalhoty taky tak. A když přijdu do města, kde je veřejná prádelna, což zrovna třeba zase ve Spojených státech je v každém městě, tak tam přeperu úplně všechno. Tam vysleču všechno, co mám, zůstanu jenom v oblečení do deště, který se stejně nepere. A za 2 hodiny mám všechno vypraný a jede se dál. Což se dá, když jednou za 14 dní se dostaneš do města, tak to zase není tak jako velký problém. V Evropě je to horší výrazně. Ano? Já bych se jenom zeptala, já jsem si nevšimla, jak tam byla vlastně vyfocená ta základní výbava. Jo? Tak mě jenom napadá, že vlastně
v rámci těch 4000 kilometrů budou velký teplotní výkyvy. Mm-hmm. Tam člověk musí být připravený asi jako na teplá, ale zároveň i na zimy. Že to přece znamená, nebo že to je... No. Jo, já tě rozumím. A tam se to zase řeší tím přeposíláním, já nevím, jak to udělat, že si přeposíláš balíky. Já se teďka snažím udělat několik věcí najednou. Nechci, abyste dostali záchvat epileptický. Tak já s tím kliknu tak někam sem. A. Tak. Už to snad pojede normálně. Že přesně, když začínám v poušti, tak si pošlu na místo, kde polezu do hor, tak si pošlu nejenom teplý oblečení, ale třeba i mačky nebo nesmeky, věci, které prostě budu potřebovat na ten daný úsek. A naopak zase, když ho přejdu, tak si to pošlu do cílové destinace nebo na další místo, kde to budu potřebovat. Jo. Někdo to řeší. Já jsem to na jedné cestě řešil takzvaným bounce boxem, což znamená, že mám vlastně jako jeden balík, který si vždycky pošlu 200 km před sebe nebo 500 km před sebe. Z toho balíku si vyberu, co potřebuju, dám tam, co už nepotřebuju, zabalím to a pošlu to zase 500 km před sebou. A tohle opravdu funguje? Nezradilo tě to, že by to třeba zmizelo nebo něco? Ne, zatím ne. A na té poště tam to čeká prostě klidně 20 dní? Nebo... Hlavně na těch jako zavedených trailech jsou už na těch poštách zvyklí. A je dobrý tam napsat, prosím, podržte pro člověka, který jde Continental Divide Trail, budu tam v týdnu mezi 12. až 20. březnem. Ale většinou to tam drží, oni nemají tu povinnost, ale většinou to tam drží do konce sezóny a když si někdo ten balík nevezvedne, tak teprve pak ho zahodí. No a teď, jak se v tobě třeba pere to, že jdeš nějaký úsek, který je třeba abnormálně krásný, když si máš tendenci tam pobejt i za cenu, že se to protáhne? Jo, nebo... taky. Jo. Ale zároveň já většinou vím, že přede mnou je spousta další krásy. Jo. Samozřejmě, že jsem spoustu času prolelkoval, že jsem sebou někde sek a užíval si to. Já se snažím třeba si na ty hezký místa naplánovat odpočinky nebo jídlo. S oblibou vstávám bez snídaně, vyrazím, vylezu si na nějaký kopec, tam si teprve sednu a užiju si toho jídla i s výhledem. A to znamená, že máš tu trať teda poměrně dost dobře nastudovanou, co tě čeká? No? Je dobrý to mít nastudovaný, no už kvůli přesně kvůli zásobování, jasně. Kvůli vodě, kvůli všem těm věcem, aby si věděl, kde budeš potřebovat nějaký extra vybavení. Jo, ale samozřejmě to neznamená, že nemůžeš improvizovat, že pak zjistíš, že tady v tom údolí je to nudný, tak co kdybych to zkusil vzít tady po hřebenu, nebo právě ve Spojených státech je velký problém, jsou ty požáry, a tak si jim často musíš vyhybat a brát nějakou alternativní cestu, tak musíš být schopný i to takhle variovat, ale v zásadě je dobrý mít tu trasu co nejvíc nastudovanou. No, probrali jsme, že občas se připojíš k někomu, jdete ve dvou, ve třech, takže máš společnost takovouhle, ale co společnost zvířat různých, jdeš divočinou. Jaké máš s tímhletím zkušenosti, protože tam asi budou i zvířata, na které nejsme běžně zvyklí. Tak každý řeší medvědy. Každý říká, to musí být jako strašný s medvědama. Medvěd ti v zásadě neublíží, pakliže mu k tomu nedáš důvod. A já teďka hledám... Teď běhá medvěd ve Starý Boleslavi, jsem se dočet. V Houšce. Média to tvrdí. Úplně nejhorší je takovýhle scénář, když objevíš medvídě, protože někde je logicky máma. Tohle je zrovna v Novém Mexiku, ta fotka není moc ostrá, já jsem neměl moc času na to. Volala tě máma už.
ale naštěstí tady máma byla zbabilá a zdrhala a medvíďata tam nechala, což se teda nestává. Většinou je to naopak. Pak kus dál, pak v montáně kolem nás proběhla medvědice s medvídětem, medvídě vylezlo na strom a medvědice začala hlídat pod ním a nás nenapadlo nic lepšího, to když vidíte, že takové medvědice hlídá medvídě, tak si ji začnete fotit. Takže ta na nás koukala asi 5 sekund a pak vyběhla, zařvala na nás, že teda ne, že se jí to nelíbí, tak pak už jsme se klidili. Ale vlastně nejdůležitější je dát o sobě vědět. Jo. Takový nejklasičtější je, že se nosí rolnička. Já si nemyslím, že je to jako úplně efektivní. Myslím si, že lepší je mluvit nahlas, ideálně zpívat. Při svém prvním setkání s medvědem jsem zaspíval, kdož jsou boží bojovníci. Ten proto prchlá, tak to jasný. Medvěd to pochopil a proto taky si zpívám opravdu důsledně, kdykoliv jdu nějakým nepřehledným porostem. Teď se stalo jednomu mýmu kamarádovi před rokem historka, když šel přes Yellowstone a byl připravený, měl i pepřový spray, že to je dobrý přesně takhle sebou nosit velký pepřák, tak aby ne v baťohu, ale někde za pasem, aby opravdu byl člověk schopný do 3 sekund vystříknout. A, no takhle šel, zpíval si a pak zapomněl slova a místo toho, aby zpíval tralala, lalala, tak si vzpomínal na slova a pak říkal, že už jenom viděl tu tlapu, jak letí. A byl to, na neštěstí to byl grizzly, zasáhl ho do hrudi, ještě dvakrát do něj hrábnul. On jak padal, tak ho spíš omylem, spíš nějakým reflexem trefil do oka. Ten medvěd, když viděl, že se nehejbe, tak odpelášel pryč. On tam zůstal ještě 5 minut ležet, už si připravil ten pepřák, jenom koukal, jak z něho crčí krev. A pak, když se teda nevracel, tak vstal, chvíli váhal, že by si přivolal nějakou pomoc, měl satelitní messenger, ale pak si spočítal, kolik by ho to stálo, podíval se do mapy, zjistil, že je schopný jít, tak ušel ještě 16 kilometrů, než potkal někoho, kdo se zděsil, že vidí chodící mrtvolu, tak ho naložil do auta a pak ho 6 hodin šili v nemocnici. Ale tohle to jsou výjimečný případy. Když o sobě člověk dá vědět, tak ten medvěd se člověku vyhne. On dobře ví, že člověk je největší predátor. Další věc, která je nebezpečná, je, že medvěd může jít po vašem jídle. Protože on neví, že je vaše. On prostě cítí jídlo a vy jste jenom překážka k tomu, aby ho získal. Takže je nutný v místech opravdu s výskytem medvědu to jídlo věšet co nejvíc na strom. Ne všichni to dělají, ne vždycky to člověk dělá. Já se přiznám, že taky jsem to nedělal úplně vždycky, ale když jsem věděl, že jsou opravdu grizzlyové, tak jsem věšel poctivě. Dokonce v některých národních parcích je povinnost mít bear canister, takovýhle medvědí soudek, kde musí být uschovaný veškeré jídlo, ale třeba i všechny hygienické potřeby, všechno, co by tomu medvědu mohlo vonět, a je opravdu, ten soudek není až tak velký, jak to vypadalo na té předchozí fotce, a narvat tam jídlo na týden je docela náročný. Ale stalo se mi, že párkrát ten medvěd chodil kolem mě v noci, já jsem ho slyšel a tak nejdřív jsem se bál, pak jsem věděl, že když na něj zařvu, tak on na chvíli přestane. A než začneš šmejdit znova, tak já do té doby usnu, tak to už mi to nevadí. A to se mi stalo i letos na Slovensku, že jsem pověsil si hamaku před Nízkýma Tatrama už za tmy. A nevěděl jsem, že to věším vlastně do peleku medvědího. To jsem zjistil až v 10 v noci, když jsem slyšel čenichání. Kdyby tady leží v mé postilce. Přesně. Tak zadupal utek a já jsem ráno našel tam spoustu chlupů, jeho bobků a možná nějaký svůj.
No, daleko nepříjemnější jsou třeba mívalové nebo svišti, což jsou s prominutím svině, které jsou opravdu schopní vám rozkousat batoh nebo okousat spocený popruh, nebo pakliže někdo, to je další věc, že člověk nesmí jíst tam, kde spí, takže aspoň si povodejít 100 metrů na tu večer, že? Nebo v ideálním případě se najíst a pak ještě míli, dvě míle popojit a pak si teprve ustlat. Úplně nejhorší scénář, zažil jsem, že jsem spal na nějakém místě, což byl jako oficiální kemp nebo takový pláce, kde se dalo stanovat, a holka si udělala jídlo ve stanu, snědla si ho tam, no a v noci se jí tam prokousal, mýval, tak nejenom, že to bylo nepříjemné setkání, ale měla zničený stan. Pak samozřejmě hadi, ty jsou chřestýši, jsou naštěstí takový gentlemani, že ty zachřestějí a dají o sobě vědět. Taky se mi stalo, že jsem se schovával přes poledne v nějakým stínu, jak se pohybovalo slunce, tak jsem se snažil pohnout a když jsem se chtěl sednout na jiné místo, tak se ozvalo zachřestění, že tam už je to obsazený. V poušti, v Moavské poušti, se stalo jednomu klukovi, kterýho jsem potkal, že spali s kamarádem pod čerákem, a on se najednou probudí a zjistí, že má naprosto stočenýho chřestýše. Tak naštěstí se zachoval chladnokrevně, já nevím, jak bych se zachoval já, ale ono prostě schodil, ten chřestýš se odplazil, pak teprve začal varovat a neudělal mu nic, tak on zavolal na svého kámoše, říkal, hele, jsou tady hadi, pojď odsaď pryč. On říká, jaký hadi, a druhý vylezl spod něho. To je, vlastně těch hadů se bojím asi nejvíc, to je asi, no, ale z těch velkých zvířat zas takový strach nemám, to si myslím, že oni mají větší strach z nás. Máte nějakou otázku? Já bych se možná zeptala. Promiň, já tady dáma. Třeba by šlo o život. Potom. O život jde většinou z neopatrnosti a většinou si za to člověk může sám, a to se teda stalo i mně. Já pustím zase obrázky, jestli se mi to povede. Nepovede. Stalo se mi to asi dvakrát. Nebo jsou takový jako dva případy. Jednak, že člověk leze tam, kam nemá. To znamená třeba na sníh, bez nesmeků, bez maček. Tak to se mi párkrát stalo, že jsem někde uklous a mohlo to skončit blbě. Naštěstí neskončilo. Asi dvakrát jsem se prostě jenom někde pomlátil. A úplně největší úmrtnost na těch cestách je, že se někdo utopí při špatném brození. Jo. Což, a to si vlastně můžeme taky ukázat, tak ono brození, někdy to vypadá jako, že to nic není, že tak jako člověk prochází vodou, ale ono ve skutečnosti to vypadá třeba takhle. No. To, když jsem viděl poprvé, tak jsem myslel, že to nikdy nemůžu zvládnout. Pak, když člověk jde už pátý za den, takovýhle brod, tak už trošku otupí. Ale stejně si musí člověk dát pozor, aby ta voda nebyla příliš prudká, aby nebyla moc hluboká. Tohle vypadá jako, že je mírnější, ale vlastně je daleko nebezpečnější. Je to opravdu velká masa a takovýhle toky se dají překonávat opravdu jenom ve skupině, kdy se lidi navzájem podporují a jistějí. Tady si jenom všimněte, že po stranách je vidět sníh, jo. Tak si asi představte, jak ta voda je teplá. A pak není moc času na to se nějak svlíknout, převlíkat, sušit. Člověk musí jít hned dál a doschnout za cesty. Ono, jak jsem mluvil o tom ohni, takovýhle ohníček si člověk taky nerozdělá často právě kvůli tomu nebezpečí požáru. Ono je to sice hrozně fajn, přijde na řadu často i ukulele, ale pak se vám stane, že chodíte kolem takovýhle míst a je to hodně nepříjemný. Často lidi jsou i evakuovaný z trailu, a nebo se vám stane, že jdete několik dní krajinou, kde stěží vysit se skrz ty mraky, skrz ten kouř,
prodere slunce a když člověk dejchá týden jenom kous, tak to není příjemný a pak třeba jdete den, celý den takovouhle krajinou, spálenou. No, tam se někdo chtěl zeptat? Ano. Já jsem chtěl zeptat, čím fotíte, kolik na to obětujete hmotnost? Aha, tak já, protože fotím rád, tak na rozdíl od některých kolegů, který fotí jenom iPhonem nebo nějakým mobilem, tak fotím kompaktním foťákem Sony RX100, což je takový Cadillac mezi kompaktníma foťákama. To má docela slušný rozlišení, slušný sklo. Ten snímač není jako úplně velký, ale jako je to lepší než mobilem fotit. A to vystačí s jednou kartou? Jako ne, rozhodně ne. Rozhodně ne. Kupuješ a posíláš? Kupuju a já tu kartu už tu unesu. No, jo, takže máš všechny karty. No. Je pravda, že jako, když je plná těch fotek, tak je o něco těžší, ale... No. Jo, a jak jste se ptala, ještě druhý nebezpečí je, když podceníte zvířata. A to mně se stalo ve Skalistých horách, kdy jsem potkal na večer losa a byl jsem unavený. Asi kdybych nebyl, tak se mi to nestane, ale já jsem zareagoval tak, že jsem na ní začal žvát jako žvu na medvěda. A snažil jsem se ho zahnat. Tam ta cesta byla tak úzká, nedal se obejít. A on se rozeběh proti mně. A v tu chvíli si myslím, že mi opravdu šlo o život. Ale znova, byla to moje chyba. Jo. Na losy nekřičet. No, na losy nekřičet, tomu prostě dát prostor, jako bavit se nahlas, aby o vás věděl, upozornit na sebe, ale neprovokovat ho. A tam mě zachránilo, že tam byl ohromnej šutr, na který bych v životě nevylez, ale takhle i s baťohem jsem tam byl nahoře. A taky potom, když jsem došel do města za dva dny, tak mi říkali, že jsem měl velký štěstí, že tam jejich starostů šlapal los před rokem. Takže los je vlastně nebezpečnější zvíře než medvěd. Branko, chtěla ses něco zeptat? Chtěla, ale už nevíš. Je to pryč. Je to pryč, nevadí. No, tak mluvil jsem o tom, že cesta do dále, do kraje a teď tam jdeš sám se sebou, co tu dobu jako se ti honí v hlavě, no. Jako cesta taky do sebe probíhá asi zřejmě zároveň. To je na tom právě to nejlepší, jo, že to je čas, kdy člověk, který má člověk sám pro sebe a není rozptylovaný žádnýma civilizačníma informacema, po většinu času tam není internet, i kdyby byl, tak není čas, což je mimo jiný skvělý, když člověk někoho potká, tak ho najednou vnímá daleko intenzivněji. Myslím si, že den strávený ve společnosti někoho se vyrovná půl roku života s ním, že ty lidi jsou daleko víc naladěný na to se vnímat, se poslouchat. Když někam dojdu a tam není signál, tak se nikdo nezaboří do toho telefonu, ale opravdu si ty lidi spolu povídají. A když je člověk sám, tak může přemýšlet o spoustě věcech. Já jsem to už říkal několikrát a znova to zopakuju. Já mám takový 4 stádia. V tom prvním stádiu přemýšlím o tom, jak mě bolejí nohy, jak mě bolejí záda, jak mám spálenou hlavu a vůbec všechny ty fyzické trable řeším. V druhé fázi, druhý měsíc řeším, co jsem kde podělal, co bych chtěl dělat jinak, co bych chtěl ve svém životě změnit. Třetí měsíc člověk myslí už jenom na svoje nejbližší, na svoji rodinu a na Pána Boha, chcete-li. A čtvrtý měsíc člověk už nemyslí vůbec na nic. Jo, to už opravdu myslí jenom na to, že má hlad, že přijde tamhle ten kopec, že má hlad, že tamhle přebrodí brod, že má hlad, že se tamhle vyspí a že má hlad. A to je úplně nejlepší stav, který se dá zažít. To mi trošičku vadí nebo chybí na těch kratších cestách, které jsou fajn a člověk vidí kolikrát stejnou krásu, ale nedostane se do toho stádia úplného vyčištění. No a to těžší je pak návrat zpátky, ne? Návrat je to nejtěžší, no. A některým z nás se vlastně nepodařilo vrátit do dneška. Je to tak, že často
třeba jako po první téhle dlouhé cestě jsem se měsíc byl schopný popovídat jenom s lidma, který jsem tam potkal. My jsme si furt volali a furt jsme měli pocit, že nám nikdo tady nemůže rozumět. Samozřejmě člověk potom furt mele, nejbližší kamarádi, kolegové, to první měsíc jsou ochotní poslouchat, ale pak už jako prosej, ať si člověk vymyslí nějakou jinou písničku a já už se bráním třeba doma o tom moc mluvit, protože vím, že to prostě není příjemný. No. Zdá se ti o tom? No je. No, tomu není co říct. Ještě jsme nezmínil vlastně moderní techniku, jako zmínili jsme foťák, mapy, teda mobil. Je ještě něco, co používáš? No, já vzhledem k tomu, že si píšu deník a ten deník zároveň publikuju na internetu ve formě blogu a jsou to opravdu denní zápisky, tak mám velkou spotřebu elektrické energie. Takže jednak ten telefon používám multifunkčně, nejenom jako telefon, nejenom jako případnou navigaci, ale jako textový editor a upravuju v tom fotky. To děláš přímo na místě? To dělám, během No, tak protože to rovnou publikuju, tak aspoň nějaký základní ořez a vyrovnání horizontu a nějaký kontrasty. Tak to dělám rovnou na místě a i ty zápisy, já bych to zapomněl všechno, já mám průtokovou paměť, takže já skutečně večer musím věnovat hodinu tomu, abych, nebo hodinu a půl, abych napsal ten zápis a většinou to večer nezvládnu, protože jsem tak unavený, že tak stěží zvládnu upravit fotky, udělat si jídlo a upadnu do mdlob, takže si nastavuju budíka na druhou, na třetí ráno. A v noci se prostě probudím, hodinu píšu, nebo hodinu a půl, a pak ještě hodinu dospím a někdy v pět, v šest stávám a jdu dál. Takže mám právě velkou spotřebu elektrické energie a powerbanka by mi nestačila, už protože se snažím opravdu ve městech trávit co nejméně času a nemám tam ani moc času na to teda všechno dobít, tak sebou nosím solární nabíječku, která ne všude je aplikovatelná, ale zrovna v takovéhle místě, kde je čistý horizont, respektive nebe nad hlavou a hodně slunce, tak to jde. Když jsem šel, obcházel Českou republiku, šel jsem většinu času lesem a ještě z toho mi 30 dnů z 50 pršelo, tak to bylo dost k ničemu, ale na takovéhle cestách je nezaplacení. Hmm. No, to... Jenom... Ukulele, jako používáš ho někdy, když hraješ na někdy jsi sám, nebo já tam nevím? No, člověče nehraju, protože to většinou, jestli jsem si na ní sám zahrál dvakrát, třikrát, tak jo, ale na druhou stranu je to velmi vítaný, když člověk na někoho narazí a pak třeba ve 4000 metrech, když vyleze na nějaký kopec, s partou to člověk vytáhne a začne něco hrát, tak je to velmi kvitovaný. Nebo ještě lepší je to, když se sejde víc lidí, kteří jsou takhle postižený. Potkal jsem kluka, který hrál v německé filharmonii a ten sebou táhl trubku. Takže to pak byl docela pěkný jam. Jenom jestli bys mohl říct, jak se jmenuje přesně ta stránka těch tvojich zápisků, protože to je úžasně udělaný. Musím se na to podívat, myslím ten deník, máš to... všechny vlastně ty vejlety. Z těch dlouhých cest je tam každý den zaznamenaný, je to Jakubův cestovní deník.cz a případně vyšly tři knížky, které jsou stejnojmený, zase Jakubův cestovní deník a je to vlastně převedený ten blok na papír, protože ne každý ho baví číst elektronicky. Je to teda uchvatný, jak jsi i v tomhle tom precizní, že opravdu... Snad každý den, nebo vynechal si nějaký den, ne, nebo každý máš zaznamenaný. Nevynechal, ale já jsem to zpočátku, jsem neměl ten záměr, budu chodit a budu o tom psát. Já jsem si psal deník, protože jsem si prostě psal deník, protože jsem nechtěl zapomenout. A ještě na Kamínu jsem to nepublikoval, ale pořád mi někdo volal a psal, jak se máme, jestli jsem v pořádku a jaký to je. A já jsem každému poctivě odepisoval, a když člověk už
píše po desátý za den ty samé věci a tak jsem si řekl, no tak stejně to mám napsaný, no tak, tak to budu dávat někam, kde si to budou moc rodina a přátelé přečíst. A skutečně první dvě cesty četli opravdu jenom kamarádi, ale pak se to nějak rozkřiklo a teďka už to čte většinou ten den, co to vydám, 2000 lidí, tak... A teď už teda jako zase vím, že to musím napsat, protože vím, že to hodně lidí čte a hodně lidí na to čeká a takže to čtou lidi jako mýho věku nebo aktivní, tak jo, to je fajn, ale nejvíc mě motivuje, že to čtou, že mi píšou lidi třeba, že jsou už v domově důchodců a že vědí, že už nic takového nepůjdou a že to takhle můžou jít se mnou nebo že je někdo nemocnej a v té nemoci ho motivuje k uzdravení nebo kvůli to, že by něco takového mohl zažít, tak teď už mám vlastně nad sebou trošku i bič, že to musím psát. Já jsem na začátku říkal, že podtitul tohohle cyklu je intermediální integrál a ne do různých stran a, nebo pohled skrze to, tak tady tě prezentujeme jako člověka, který má jako dvě tady ty základní cesty, určitě tvůj život je mnohem bohatší ještě. Tak jakým způsobem vlastně v tomhle smyslu ovlivní tvoje vidění světa, ta zvukařina a to cestování, nebo co je pro tebe víc ten život nebo ten svět, nebo je, vidíš to propojený, nebo jsou to dva roztržený světy? Tak samozřejmě se to asi nedá úplně oddělit, ale jsou to dost oddělený světy, já se to snažím oddělovat, jo. Když jsem vyrážel na PCT, tak mi říkal kamarád, který žil v LA, kameraman, říkal, to je skvělý, já tě kus cesty doprovodím, natočíme o tom film, já ti dám malou kameru, budeš to celou dobu točit. A já jsem si říkal nejdřív, jo, tak je to dobrý, no tak jsem filmař, no tak bych mohl. A pak jsem si řekl, ale vůbec, teď bych si to tím zkazil, teď bych to najednou vnímal jako práci a já vlastně od té práce se sem vlastně utíkám. A bylo to nejlepší rozhodnutí, které jsem udělal a snažím se opravdu to oddělat. Tady netahám ani žádný rekordér, že bych si nahrával nějaký zvláštní atmosféry. Ano, párkrát jsem zalitoval, když třeba jsem šel krajinou, kde byly prohořelý stromy, které byly dutý a foukal vítr a znělo to jako obří varhany, tak to byl fantastický zvuk, ale já tady opravdu nejsem kvůli práci. Ano, asi člověk vnímá jinak zvuk, vnímá, jak ta příroda se probouzí, jak usíná, ale mně to opravdu funguje jako vždycky jako vyčištění. Jsou lidi, kteří se každý rok utíkají na měsíc do kláštera nebo na 14 dní do kláštera. Já mám tohle z toho. A znova říkám, hrozně si užívám to, že tam můžu mlčet hodiny, že nemusím na nic myslet, že vnímám opravdu jenom každý krok, že život se skládá jenom z chůze, jídla, spaní, chůze, jídla, spaní a furt se to opakuje. A když jsem vyrážel na Pacific Crest Trail, tak já jsem popravdě řečeno měl tý svý práce plný zuby, pociťoval jsem nějaký vyhoření a dokonce jsem si říkal, že možná úplně změním kariéru a úplně se na to vykašlu. Ale naštěstí v půlce té cesty mi došlo, že mi to vlastně hrozně baví a že by mi to strašně chybělo. A tak se tam vždycky nabiju na celý další rok pak mám aspoň důvod vydělávat peníze, abych mohl vyrazit na nějakou další cestu. Tak já ti přeju, aby se ti to dařilo takhle všechno skloubit a nejen to. Moc ti děkuju, že jsi k nám zavítal. Já děkuju vám všem za pozornost a čas se pro dnešek nachýlil, tak... Děkuji, že jste přišli, děkuji hlavně tobě, že jsi k nám přišel a zvu vás na další večer, který bude v únoru. Zatím vám neřeknu jméno hosta, ale brzy se to dozvíte z našich stránek. Tak vám děkuji a hlavně tobě. Děkuji.